Dobrý den, přátelé, vítám vás na řešení letošní maturity. Moc se na to těším, jsem zvědavej. Řekněte mi akorát v chatu, prosím, jestli mě slyšíte. Zvuk jede, paráda, fantastický. No tak jo, tak jdeme na to. Jaký to bylo? Bylo to těžký, bylo to lehký? Já jsem ještě samozřejmě zadání neviděl, jako vždycky. Schválně si ho schovávám, až zvuk jede. Paráda, paráda. Tak jo. Jaký to bylo? Bylo to těžký? Horší než loni, jo? Super, těžký, hrůza. Tak jo, tak... Za free bro. Tak jo. Dobře, hele, tak se na to jdeme podívat, tyjo. Tak jdeme na to. Úloha číslo 1. Jo, ještě teda disclaimer, prosím vás. Vidím zadání teď poprvý, jo. To znamená, že je možný, že udělám sem tam nějakou chybu, tak budu s váma kooperovat. Kdybyste mě viděli dělat chybu, tak na mě zařvěte v chatu. A budu se to snažit dělat tak, jak bych to dělal, když bych prostě seděl u té maturity, jo? Tak jo, tak jdeme na to. Příklad číslo 1. Firma utržila v únoru pouze 4/5 toho, co v lednu. Určitě o kolik procent více utržila firma v lednu, než v únoru? No, tak to bude o 25%, ne? Tak v lednu utržila něco, v únoru jenom 4/5. Tak řekněme, kdyby utržila v lednu... Leden, děláme při úlohu číslo 1, leden 100, v únoru 4/5, únor 80 tudíž, ne? Což v lednu je o 25%, ne? Čtvrtina z 80 je 20, takže mají o 25% víc, ne? Takže o 25% více v lednu než v únoru, jo? Tak... OK, tak to věřím, že jste dali, ne, tohle to. Aspoň je to autentický, no to jo. Hele, a já to, je to vlastně sranda, protože já to dělám tímhle tím způsobem, že se na to nedívám dopředu, i proto, aby mě to trošku jako víc bavilo. Tak jo. Takže 20, jednička bych napsal 25%, jo? Tak. Lol, 20 ne, že jo? Jo, protože se ptáme se na to, okolik je v lednu víc než v únoru, jo? Čili ano, v únoru bylo o 20% míň, ale to neznamená, že v lednu bylo o 20% víc, protože se to počítá z jiného základu, že jo? Ze základu, který je nižší a tudíž ta dvacka, nebo těch 20%, z těch 80% je čtvrtina, že jo? Tak, dobře, jdeme na úlohu číslo 2. 1/4 o straně délky A, obdélník o obsahu 360 cm čtverečních, má jednu stranu o 8 cm delší než daný čtverec a druhou stranu o 8 cm kratší než daný čtverec. Vypočtěte v centimetrech obsah daného čtverce. Jo. Takže počkat, to si budu muset nakreslit. Takže máme nějaký čtverec. Jo. Ten má stranu A. Tak... A teď mám o 8 delší a druhou stranu o 8 cm kratší než daný čtverec. Aha, dobře. Takže já si tady udělám nějaký obdélník, který bude mít tuhletu stranu teda A minus 8, že jo? A tuhletu tu delší stranu bude mít A plus 8. A jeho obsah je 360, jo? A my máme udělat co? Vypočítat v centimetrech obsah daného čtverce. Jo? Jasně. OK. Takže my víme obsah toho obdélníku, což je A plus 8 krát A minus 8, že jo? Z toho asi vyleze kvadratická rovnice. Když to položíme rovno 360, zjistíme Ačko a uděláme, kolik je A na druhou. Dobře. A ještě navíc koukám, že se to asi možná ani nebude muset řešit takhle, protože... Takže obsah toho obdélníka je A plus 8 krát A minus 8, že jo? Což je A na druhou minus 64. Takže těhle těch A na druhou minus 64 je 360. A my chceme jako to Ačko, ale my vlastně nechceme Ačko, že jo? My chceme A na druhou, protože my chceme jenom obsah toho čtverce. Je to tak?
chceme obsah daného čtverce, no tak nám stačí zjistit A na druhou, nemusím vlastně vypočítávat vůbec to Ačko, že jo, protože bych ho za chvilku umocnil na druhou, jo. Takže vlastně, co, tak přičtu 64, takže A na druhou bude 360 plus 64, což je kolik, teď to určitě podělám, 424, jo. Čiže já bych napsal, že obsah toho čtverce, že je 424 cm čtverečních. Jo? Jste pro? Souhlasíte se mnou? 24,23,9999. Je to chyba? Tyjo, jak jsi dospěl k Já už vím, že jo. Ty jsi to tady, že jo, 423... Asi tadyhle jsi to nějak odmocnil, zavokrouhlil a pak ti to, pak když to zpátky umocnil, tak ti to vyšlo... Za okrouhleně blbě, tyjo, to nevím. Tyjo, hele, 423,9481, jo. No, to je tím zaokrouhlením, že jo, pravděpodobně, při tom odmocnění tady, no, nevím. Myslím si, že to asi neuznají, hele, ale... Tak, možná, jo. Za kolik to bylo bodů? Za jeden? Těžko říct, nevím, jakou tam mají metodiku na řešení úlohy za jeden bod. Kdyby to bylo za dva body, tak si myslím, že i když nemáš dobrý výsledek, ale máš dobrý postup a jenom prostě si tam třeba někde jako zaokrouhlil nebo zaokrouhlila, takže by ti to jako, že aspoň třeba jeden bod by za to byl, ale tady nevím teda úplně. Tak, jdeme na úlohu číslo 3. 1/(x+2) minus, co tady je? Tady je nějaký velký zlomek a nahoře je x/(x+4) minus 4 a dole x/2, jo. Tak a máme to zjednodušit. Pro x, ne, x je elementem r, kromě minus 2, 0 a 2, jo. Jasně, protože minus 2 tady, 2 tady a 0 tady, abychom nedělili nulou nikde. Jasně, to jsou podmínky. Jsou hodný, že za nás ty podmínky dělají. Tak jo. Tak... No tak se na to na chviličku podíváme, ne? A budeme přemýšlet, jo? Tak x/(-4), to je x-2×x+2, že jo? Tadyhle mám x+2, to pak půjde do jmenovatele, to bude společný nějaký jmenovatel. Tadyhle to x se mi bude krátit s tímhle x, že jo? Tak to možná pojďme pomalu přepsat. Takže 1/(x+2) minus, a napíšu x/((), už tohleto x/(-4) rozložím jako x-2×x+2, jo, krát, že jo, a tadyhle tohleto otočím, 2/(x). Tak, pokrátíme tohle x s tímhle x jedním, že jo, a to je tak asi všechno, co tady vymyslím, že jo. Takže já si to radši pro jistotu jako přepíšu, že to je teda 1/(x+2), 1/(x+2) minus 2x/(x-2×x+2). x-2×x+2. Jo, a já si ještě musím zkontrolovat, že jsem dobře opsal zadání, kde nejčastější chybu tady dělám v tom, že blbě opíšu zadání. tak jo. Takže to vypadá celkem snad v pohodě. Tak. Dobře. Takže... Tak to dám na společného jmenovatele, ne? Tadyhle. Takže co bude společný jmenovatel? Společný jmenovatel bude x-2×x+2. x-2×x+2. A tuhle jedničku musím vynásobit x-2, že jo? x-2, takže 1×x-2 je x-2, ale klidně to napíšu takhle, že jo? Jedenkrát, jakože tu jedničku tam nepíšu, jo? No a to minus 2 asi... Minus 2x asi necháme takhle, ne? A to se ničím násobit nebude. Tak, takže máme co? x-2x je minus x, minus 2, že jo? x-2×x+2. A když tady nahoře vytknu minus 1krát, tak tam bude x+2, ne? A dole mám tohle. Tohle zkrátím a výsledek by měl být -1/(x-2). Souhlas? Jste pro?
Tak, jenom koukám tadyhle, má tam být centimetry čtvereční u toho, asi u toho obsahu, no určitě, tak jestli je to v obsah, tak určitě centimetrů čtverečník, že jo. Jo, bylo to v centimetrech čtverečník, ne, ta dvojka. Jo, jasně. Jo, takhle, rozumím, vypočtěte v centimetrech čtverečních obsah daného čtverce. Máš tam psát ty centimetry čtvereční, když je napsaný, že je to v centimetrech čtvereční. Dobrá otázka. Tím, že je tam napíšeš, tak nic neskazíš. Jo, bych to asi řekl, ale ano. Kdyby bylo, vypočítejte obsah čtverce, tak tam určitě jednotky být musí. Když říkají, vypočítejte to v centimetrech čtverečních a ty řekneš, je jich 428 nebo 4 nebo kolik to tam vyšlo, že jo, tak asi by to bylo... Aha, nevím, tyjo, radši bych to napsal, hele. Tak, dobře, jdeme na úlohu číslo 4, což je nějaká rovnice. Nějaká rovnice, která se tam vyskytuje úplně vždycky, tyjo, úplně prostě skoro stejná, že jo. Tak, jsem zvědavý, co na názvy mysleli teďko. Takže, hlavní první krok k úspěchu je dobře popsat zadání. X plus 5 lomeno x minus 1 plus... 5x minus 1 lomeno x na druhou minus x rovná se 5 lomeno x, jo? Dobrý. Tak jo, tak jdem na to. Takže, je to rovnice, že jo, takhle, že jo, máme tam vyjmenovatelích x, tak by bylo dobrý udělat podmínky. Otázka je, jestli chci dělat teďko nebo až za chvíli. Hele, já je udělám hned. Ale abych to mohl udělat, tak si tadyhle to x na druhou minus x ještě jako vytknu. Jo? Rozložím si to na x krát x minus 1, abych ty podmínky líp viděl. Takže podmínky jsou, že x nesmí být 0 kvůli tomuhle a x nesmí být 1, že jo? Kvůli těmhle s těm dvěma. Jo? Tak, bezva. Tak teď máme v skrku podmínky, a, že jo, očekáváme, že z toho vyleze rovnice, jako já čekám vždycky, u těchto těch rovnic vždycky čekám, že z toho vyleze něco a jedno řešení bude jedna z těch podmínek, jo? Že to je takový ten typ příkladu, když zapomeneš na podmínky, jak ti to vyjde blbě, že jo. Tak, dobře, takže to vynásobíme, ne? Čím to vynásobíme, tu rovnici, ať se zbavíme těch zlomků xkem a ještě x minus jedničkou, jo? Takže tohleto x plus 5 se mi vynásobí xkem. Tohleto je tohle, že? Takže tady se mi to nebude násobit ničím, to 5x minus 1 a rovná se 5 a tady se mi to bude násobit x minus 1. Tak, co mám? X na druhou plus 5x minus 1 rovná se 5x minus 5. Takže tady se mi 5x odečte a mám x na druhou plus 5x plus 4, že jo, přičtu pětku, jo. Tak to rozložíme. Tak to rozložíme na co? Na x plus 4 krát x plus 1, ne? 4 krát 1 je 4 a 4 plus 1 je 5. To znamená, že x1 je minus 4 a x2 je minus 1. Minus 1. Jo, tady mám mít, že se to rovná 0, že jo. Tak, udělal jsem někde nějakou chybu. Kdyby to vyšlo jedna, tak jsem spokojený a škrtnu to, že jo, a řeknu x, konečně jednička. Ale tak já nevím. Podle mě to je dobře. Takhle, ne, neudělal jsem nikdy žádnou botu, ne. Tak. Takže... je to dobře, no tak super. No tak jo, tak napíšeme káčko množinu řešení. K je... Káčko je množina, která obsahuje minus 4 a minus 1. A hotovo. No, asi jo, ne. No, když si nejsem jistý, že mohl bych udělat si zkoušku, což se mi teda úplně nechce. No, by to nebylo tak hrozný, tady to bylo. A kašlu na zkoušku, věříme si, jo? Tak. Jsou podmínky nutnost při správně vyřešeném příkladu? Hele, tohle je vlastně jako hrozně dobrá otázka, jo. Tak. A no, jsou podmínky nutné. Tak za prvý, podmínky jsou nutné, pokud ovlivňují to řešení, že jo. Kdyby nám to třeba vyšlo 1 a minus 4,
tak ty podmínky evidentně se stávají nutnými, že jo. Jo. No a teďkon z otázka, no, nevím, já bych řekl, že jsou důležitý, jo. Já vždycky jako učím děcka, aby to tam vždycky, aby je tam ty podmínky vždycky psali, jo. Jak to ten Cermat bude hodnotit, jo? Já si myslím, že tam jako patřej, jo? Že tam mají být. Venkoncem, víte co, uděláme si třívteřinovou. Jo, stačí. Myslím, že když napíšeš x1 a x2, že je minus 1 a minus 4, tak je to dobrý. Tak, jenom abyste věděli, co teďkon dělám. Jdu se podívat na starší řešení. Maturitní zkouška třeba podzim a klíč správných řešení a podívám se, jak vypadá úloha číslo 5 nebo která to byla, čekejte. Abych viděl, jakým způsobem tam mají udělanou tu metodiku toho hodnocení. Jo. Tak ta rovnice byla 7. Tak. Tak hele, tady píšou, jo. Postup řešení rovnice obsahuje právě jeden z následujících nedostatků, že vám strhnou bod. Chybná podmínka nebo chybný závěr. Chybně provedený početní úkon s čísly. Numerická chyba v dopočtení kvadratické rovnice. Čili oni tam mají napsaný, že když uděláte blbě tu podmínku, takže jo, v předchozích testech bylo, že když uděláte tu podmínku blbě, takže to je minus bod. Jo. No jo, když ji neuděláme vůbec, tak... Já si myslím, že to je taky minus bod, jo? No, myslím si, že je to minus bod. Když tam ty podmínky jako chybějí, no. Tak. Ale hele, třeba ne. Třeba to bude za dva, těžko říct. Tak, takže teď máme, jdeme na pětku, jdeme na úlohu číslo 5. Pro x je s r a y je s r, řešte soustavu rovnic. X plus 2y se rovná 5 a x půl rovná se 10 minus 4y. Jo. Dobře. Psal jsem to dobře. No, tak co s tím, ne? Tak to je soustava dvou lineárních rovnic o dvou neznámých. Taky vyřešíme standardně, ne? Tak já bych si tuhle tu jenom tak jako malinko upravil. Vynásobil bych si dvěma, jo. Když si tuhle tu vynásobíme dvěma, ať tam, kde máme x, že jo, tak dostanu co? Tak dostanu x se rovná 20 minus 4, ne, minus 4y, minus 8y, že jo, minus 8y. A k tomu teda přidám tuhletu x, tyjo, a teďkon se jak já to udělám, to napíšu, a já píšu to klidně takhle, x plus 2y se rovná 5, že jo. Tak, a teďko, když tyhle dvě rovnice takhle, jak jsou, od sebe odečtou, že jo, tak na levý straně se mi ty xka odečtou, že jo. Tak to pojďme udělat, tak co budeme odčítat od čeho? Budeme odčítat, ale to je jedno, takže x minus x je nic. 0 minus 2y jsou minus 2y, jo, rovná se, že jo, co jsem odečítal, dělal jsem první minus druhá, že jo, 20 minus 5 je 15 a minus 8y minus nic je prostě minus 8y. Tak přičtu 8y, dostanu 6y se rovná 15, takže y je 15 šestin, což je kolik? To zkrátím třema, ne? Y je 5 polovin, jo, tak, y je 5 polovin a tudíž x je co, to vypočtu třeba odsud, ne, odsud se mi to bude, a ne, tady odsud se mi to bude hezčeji spočítat, ale to asi jedno, tak třeba odsud. X se rovná 5 minus 2y, to znamená x se rovná 5 minus 2x 5 polovin. No tak 2x 5 polovin to je 5, 5 minus 5 je 0, ne? Tak x je 0. Jo? Takže řešením by mělo být 5 polovin a 0. Pojďme, jenom otestuju, že jsem to udělal dobře. Takže 0 plus 2x 5 polovin je 5. Jasně, to je pravda.
A 0 se rovná 10 minus 4 krát 5 polovin, 4 se zkrátí, tam bude, to bude vlastně jako 20 polovin, což je 10, 10 minus 10 je 0. Jo, super, takže to máme dobře. X je 0 a y je 5 polovin. Tak jo, super. A tady žádný podmínky, že jo, samozřejmě jako nebyly potřeba, takže jsme úplně jako v cajku. A musí to být v základním tvaru. Hele, když to nemáš zkrácený, jo. Tak, dobře. Takže 5 polovin versus 2,5 určitě je v pohodě. A 5 polovin versus 15 šestin, jo. Zkrácení. Jo. No tak se zase můžeme podívat, že jo. Mimochodem tohle je takový typ, jo. Kdy si můžete podívat na ty starší řešení, že jo. A oni tam mají tu metodiku, jo, prostě. To byl příklad 7. No hele, tady nepíšou, že to musí být v základním tvaru, jo. Takže... No hele, já bych řekl, že asi vám to uznají, jo. Já bych si skoro tipnul, že... Hele, pokud tam není a výsledek uveďte ve tvaru zlomku v základním tvaru, což bývá typicky v přijímačkách, že jo, tak by to snad mohli uznat, jo. No, já ani neříkají, jak to máte napsat, jo. No, tak uvidíme. A samotného by mě to zajímalo. Každopádně, to, že krátíte zlomky do základního tvaru, je jako základní věc, že jo. To je jako, jak to říct, patří to mezi slušné vychování, do slušného vychování matematika. Tak. V kartéské soustavě souřadnic o x, y, jdeme na úlohu číslo 6. Jo? Jo, a já si tady rovnou teď konc udělám, využiju si tady takovou malou pauzičku, udělám si reklamu. Pokud se na tohle video díváte a ještě vás teprve maturita čeká, tak v dole v popisku pod videem je odkaz na moje kurzy, pokud se vám líbí, jakým způsobem učím matiku. Vím, že podle toho videa nepoznáte, jak matiku učím, že jo, tady jenom řeším příklady, ale tak třeba jste viděli něco mýho jiného, tak tam mám kurzy. A děláme i kurzy na češtinu, a třeba i na OSPčka, takže všechno v odkaze pod videem. Tak, jdeme na úlohu číslo 6. V kartéské soustavě souřadnic O, X, Y jsou vyznačeny dva mřížové body A, B. Jejich vzdálenost je dvojnásobkem vzdálenosti bodu B od bodu K, 7K. Určete souřadnici K. Dobře. Tak jo, takže my tady máme takhle nějaký souřadnice. Tady je bod A a ten má raz, dva, minus tři. Raz, dva, tři, čtyři, čtyři. Takže bod A má souřadnice minus tři, čtyři. A bod B má souřadnici raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Xovou a Ynovou taky čtyři. Dobře, takže bod B, 7, 4. Tak a teďko co říkají? Jejich vzdálenost je dvojnásobkem vzdálenosti bodu B od bodu K. Aha, čili Kčko je, ten bod K je o polovinu vzdálený od toho Bčka jako to Ačko. Tak jaká je tato vzdálenost? Tato vzdálenost je 10, ne? Odsaď sem je to 10. Nehybu se v Y, v X, se vohnu o 10. To znamená, že ten bod K je vzdálen od B 5. Mohl bych si to takhle napsat, že jo. A jeho souřadnice je bodu K je 7K. Takže Kčko je 7K. Jo. OK. Takže ten bod má Xovou, ten bod K má Xovou souřadnici 7 a Ynovou nějakou a má být vzdálený 5, no tak musí být buď to o 5 dolů, ne? A to by bylo v minus jedničce, takže to by byl bod 7 a minus 1, anebo o 5 nahoru, ne? Takže to by bylo 4, takže to by bylo 7 a 9. Je to tak? Takhle bych to udělal, ne?
Určitě všechna řešení, určitě to se úřednici říká. No, tak jo, tak já tvrdím, že čtu to dobře, ne? Bod A, bod je to 7, jo, tady je akorát jenom jediný, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, 7, jo. Xová souřadnice Bčka vypadá, že je 7. To, jo, pozor, a ještě tu Kčku může být tadyhle, že jo? Ne, nemůže, musí mít Xovou souřadnici 7, blbno. Takže Xová souřadnice 7, to znamená, leží na téhle z té přímce a má být ve vzdálenosti 5, že jo? To znamená, že o 5 dolů, to je minus 1, a o 5 nahoru, o 4 je 9, že jo? Takže Kčko je z množiny, která obsahuje minus 1 a 9, jo? Tak, dobře. Jste pro? Tak jo. Jaký je správný zápis? Jen K, anebo celým bodem? Hele, ptaj se na Kčko, jo? Určitě souřadnici K, takže já bych napsal tohle, jo? Úplně v pohodě. Když jsi napsal, že K se rovná minus 1 a K se rovná 9, v pořádku, jo? To je v pohodě úplně. Tak jo. Tak, jeden výraz, jo, ale o tomhle se bavili moji maturantíci předtím, před školou, když jsme to... Tohle je jediná úloha, o který vím, vlastně, sedmička, protože jsme ji řešili s maturantama před školou. Tak, jeden výraz. Logaritmus o základu 2 z 8 na minus x. Určitě všechna x, pro která je hodnota daného výrazu rovna 8. Dobře. Takže chci vědět, kdy je tohle rovno 8, jo? Tak. První, co čeknu, jo, je, že tadyhle v logaritmu nebudu mít záporný číslo, že jo? 8 na minus x to je exponenciála, klesající, že jo? Ale každopádně exponenciála je vždycky kladná, že jo? Pokud nebude nějak posunutá, což tadyhle není. Takže jsme v cajku, co se týče definičního oboru toho logaritmu. No a teď to jenom vyřešíme, ne? Tak jak to je? Tohle na tohle je tohle, ne? Takže 8 na minus x se rovná 2 na 8, jo? Taky bych si mohl říct, že na celou rovnici aplikuju exponenciální funkci o základu 2, že jo? Čili 2 na ten argument. A protože exponenciála a logaritmus jsou navzájem inverzní funkce, jsou obě dvě prostý, že jo? Tak se mi to jako vyruší a zbyde mi tam ten 8 na minus x, jo? A vpravo budu mít exponenciálu o základu 2 z osmičky, což je 2 na 8, jo? Tak. No, a tak řeším tuhle exponenciální rovnici, že jo? Tak to potřebuji dostat na základ 2, anebo na tadyhle na základ 8, což se mi tady bude dělat blbě, tak to uděláme semhle sem na dvojku. Takže osmička je 2 na třetí a to je na minus x, že jo? A to má být 2 na 8. A 2 na třetí na minus x je 2 na minus 3x. A teď konc, že jo, to mám ve tvaru exponenciála rovná se exponenciála, mají stejný základ. To znamená, a protože jsou to prosté funkce, tak zase buď to můžu aplikovat logaritmus o základu 2, anebo můžu prostě vynechat ty exponenciály. Že? Ve skutečnosti je to, že aplikuju na celou rovnici logaritmus o základu 2. No, takže dostanu co? Minus 3x se rovná 8, takže x se rovná minus 8 třetin. Tak. A teďkonc. Zahlídl jsem tam před začátkem streamu, jestli to musí být napsané takhle, nebo jestli je přípustný zápis jako minus 2,666. Jo. No, hele, já se obávám jedné věci. Minus 8 třetin není minus 2,666, jo? Takže já si myslím, že tohle neuznají. Pokud bys to napsal jako minus 2,6 periodických, tak je to v pořádku. Ale 2,666 si myslím, že neuznají, jo? A nebo budou benevolentní a uznají. Ale jako technicky minus 2,666 na 3 desetiny místa je blbě, jo? To není 8 třetin, nebo minus 8 třetin. Řekl bych, kdyby tam bylo napsáno 2,666 a 3 tečky, jo, tak by se ještě jako dalo uvažovat o tom, že to je vlastně jako vyjádření ta periodicita, jo, a to by ještě mohli zamouřit oko. A
A možný, že uznají těch 2,6,6, jo. Navíc je to za... Hele, typuju si, jo, můj odhad, možná je úplně blbej, je, že ti dají bod za postup a minus bod a jeden bod prostě ti strhnou za to, že máš blbě výsledek, jo. Hele, na zlomcích není nic špatného. A mě by zajímalo, jak vůbec jako jste dospěli k tomuhle číslu, že jo. To by mě hrozně zajímalo. Jak se to, asi nějaká kalkulačka někde, jo, bych si typl tam zahrála roli, že jo, asi, jo. No, tak, dobře. Dostaneš bod, když máš výsledek bez postupu, tak to ti hnedka povím. Tady ne. V záznamovém archu uveďte celý postup řešení, jo. A když tam není vůbec žádný postup, a to se zase můžeme podívat, jo, to oni mají v té metodice. Schválně, tak, klíč. A tady někde bývá něco jako chybná úvaha, obsaný postup řešení obsahuje logické skoky, blablabla. Chybí postup řešení chybí nebo obsahuje kterékoliv z následujících nedostatků. Chybí podstatná část postupu řešení, i když je uveden správný závěr. Nula bodů. Jo, takže pokud, když je tady, hele, napiš postup, jo, uveď postup řešení, tak chtějí postup řešení. Takže pokud máš jenom výsledek, tak smolík pacholí. Bohužel, no. Jo, ale tak jako to dává smysl, jo. Víte co? Protože, no i když tady zrovna jako dosazovat, je docela těžký, ale hádat to řešení, no. Nevím. Těžko říct, no. No, nic. Nevím. Tak. Dobře. Tak. Já se podívám ještě na to. Co podmínka? Musí tu být podmínka? Ne. Já jsem dělal podmínku. Podmínku jsem dělal na začátku, jo. A v tom logaritmu, že jo, logaritmus, v tom logaritmu je 8 na minus x. 8 na minus x je klesající exponenciální funkce, jo. Ta je vždycky kladná, jo. Takže tady žádná podmínka není potřeba, jo. I když jsem ji vlastně jakoby udělal. Zeptal jsem se, hele, není tady potřeba udělat nějaká podmínka, jo. Takže, no. Takže podmínka není potřeba, jo. A nemyslím si, že by vám měli strhnout body, za to, že jste nenapsali, že není potřeba podmínka, jo, nebo že není žádná podmínka, nebo něco takového. Protože prostě to je vidět, to je jako evidentní, ne? Tak, dobře. Jdeme na úlohu číslo 8. Takže grafem funkce y se rovná 3/(x-2) - 4. Je hyperbola se středem S. Bod S je průsečík asymptot. Graf lineární funkce prochází bodem R, takže pak mám nějakou přímku a ta prochází bodem R, -5,1 a bodem S, jo. A máme udělat co? Určité obě souřadnice bodu středu S v kartesické soustavě, sestrojte graf lineární funkce. Tak dobře, tak jaký je ten střed? No tak ten střed je 2 a 4, ne? 2 a minus 4 teda. Tak střed té hyperboly je 2-4, že jo? Teď bych jako asi měl vysvětlit, proč. No, protože základní hyperbola, nebo základní lomená funkce 1/(x), že jo? Tadle -2 mi to posouvá ten graf doprava a tadle -4 dolů. Takže já, když mám takhle tu základní hyperbolu, tak ono se mi to posune o 2 doprava, takže ty asymptoty se posunou o 2 doprava, o 4 dolů. A ta hyperbola bude třikrát zvětšená, že jo? Tohle udělá třikrát zvětšení, ale to mi nemění polohu toho středu, jo? Takže ta hyperbola bude nějak takhle a střed má pořád tady, jo? Takže to je bod 2 a -4. No a teď už to tam můžeme nakreslit, ne? Takže když bych si kreslil ten grafík té funkce, to jako fakt jako chtějí, abyste jim... Já čekal, že aspoň budou chtít předpis té funkce, té přímky, jo. Takže -5,1 tady a my jsme řekli, že to je
kolik? 2 a minus 4. Raz, 2 a minus 4, řekněme tady, jo. Jde tady takhle. Tak mi tady takhle půjde nějak jako přímka, jo. Tak nechci ještě něco. Fakt všechno, jo. OK, no, dobře. Tak, teď jenom technicky, že jo. O kolik jdu? Jdu o, tohle je dvojka, že jo. Takže to jdu 7 a dolů jdu o 5. Takže směrnice je minus 5 sedmin. Tak to, ta přímka bude mít rovnici minus 5 sedmin x plus nějaký bčko. Což se mi nechce počítat teďko, protože to není jako součástí zadání, jo. No, tak prostě jak vám to tam vyjde, že jo. Tak. Jaký covid? Tedy záznam bude. Záznam bude, záznam je vždycky. Tak. Určitě obě souřadnice, tak to už jsme udělali. Hergot, nepřehlíd jsem tady něco? What? Fakt nic jiného nechtěj. OK, dobře. Jinými slovy, tohle je úloha, jestli jako umíte posunout jako hyperbolu, lomenou funkci, že jo? A jestli víte, co je grafem lineární funkce, že to má být přímka, tak jo, dobrý. Tak. Dobrá. Tak, přátelé, jdeme na úlohu číslo 9. Hele, normálně, tak zatím mi to přijde lehčí než ty přijímačky. Musím říct, že vždycky před přijímačkama jsem jako nervózní, jak když dělám stream přijímaček, jsem nervózní, co tam vymyslej za chytáky. A tohle je zatím jako mi přijde docela ještě jako, že jsou to jako standardní úlohy poměrně. Zatím tam nebyl žádnej hrozný chyták. Tak, pro x je elementem R je dána funkce y se rovná sinus x plus 7 pi šestin. Já se to napíšu jako, to asi jedno. Vypočtěte obě souřadnice průsečíku P grafu funkce G. Tohle je teda funkce G. Se souřadnicovou osou y. What? Jo, obě souřadnice. Jo, ne oba průsečíky. Já jsem říkal, jak to může mít dva průsečíky s osou y. Souřadnice průsečíku se souřadnicovou osou y. A určitě ten nejmenší kladné číslo x, pro které platí, že toto je rovno jedný. OK, tak si to nakreslíme, ne? Takže co to je tohleto? No tohle je funkce sinus, ne? Posunutá o 7 šestin pi doleva, že jo? Tak jak vypadá za normálních okolností funkce sinus? Za normální okolností vypadá takhle, ne? A tadyhle je 0, tady je pi půl, tady je pi, 3 poloviny pi, a 2 pi, jo. Já si nemyslím, že mi to pomůže, stejně pak budu jako řešit rovnici asi, jo. A teď já to posunu o 7 šestin pi doleva, že jo. Čili tady je tadyhle šestina pi, to je půlka pi se rozdělí na 3 a to je pi šestin, že jo. Takže já si to tady rozdělím na 3 a to je tadle. A teď to já to posunu takhle od doleva, že jo. To znamená, že kolik tohleto, takhle semhle, řekně, tady bude minus pi, tady budou minus 2 pi a tadyhle o kousek bude. Čili já začnu s tím, s tou základní periodou, že jo. Já začnu tady. V minus pi, nebo v minus 7 šestinách pi, takhle, jo. V minus 7 šestinách pi, jo, posunu si to doleva. Takže to bude takhle nějak, jo. Ne, to je tenhle ten oblouček, posunutý o 7 šestin pi. A bude končit tadyhle, že jo, takhle. Ta základní perioda, jakoby. Se mi to posunulo. Tak, dobře, a co oni chtějí? Oni chtějí, jaká je tadyhle hodnota, jo. Jinými slovy, tadyhle to protíná osu y kde?
No ve stejném bodě, jako by byla hodnota tady, že jo. A tohle to je co? Tohle je pi šestin. Čili to je nějaký záporný číslo. A kdybych se zeptal, kolik je sinus v pi šestinách, což je jedna polovina, tak tohle bude minus jedna polovina. Čili ten průsečík má souřadnice 0 a minus jedna polovina, že jo. Jo, vím, že to moc nevypadá, jako že to je minus jedna polovina, ale měla by být. Jo. Tak. Alternativní postup, jak by se to dalo vyřešit, jo. Že si, že když ty... Já vím, že, ty, že to dělám hrozně zbytečně jako složitě, jo. Ale já, když pracuju s funkcí, jak si rád jako nakreslím, jak ta funkce vypadá. Druhá věc samozřejmě, jak jsem to mohl udělat, je úplně jednoduše si říct, hele, když ty průsečík jsou y, ne, tak za x dosadím nulu, jo. Takže mě vlastně zajímá, kolik je sinus 7 šestin pi, jo. No a to je přesně to, k čemu jsem dospěl, že jo. Sinus pi a ještě jedna šestina pi, sinus 7 šestin pi, je to samý jako sinus pi šestin, akorát s opačným znamínkem, že jo. Jo. Nebo bych to taky ještě mohl udělat z jednotkový kružnice, ne. Sinus je 7 šestin pi, to je kde? 7 šestin je o šestinu víc než 180, že? Či tady, než pi prostě. Řekněme takhle. Jo? Tak sinus 7 šestin pi je to samý jako pi šestin, že jo? Akorát s opačným znamínkem. A pi šestinu z pi šestin je jedna polovina. Si se nepletu. Myslím, že ne. Pi šestin je 30 stupňů, sinus 30 je půlka. Jo? Takže minus jedna polovina to bude. Tak, takže takhle bych to udělal. Proč tady mám dvě zlomkový čáry, ty? Tak, určitě nejmenší kladné číslo x, pro které platí, že x plus 7 pi šestiny je 1. Nejmenší kladné, jo? No a hele, a vydá, že se mi ten graf bude hodit, že jo? No, protože kladné čísla jsou tady, že jo? Tak já si to takhle ještě jako tadyhle doprotáhnu, že jo? A tadyhle se mi to nějak takhle zvrátí, že jo? To znamená, já, to je tenhle bod, že jo? Tohle ta souřadnice. Jo. Jo. A teď konc, že jo, jak bychom to udělali, ty jo. Abychom to jako mohli opravdu nějak jako bezpečně spočítat, abych tady teď konc, já jsem si ty, ten graf tady nakreslil trošku blbě, že jo, prostě raz, dva, tři, tadyhle jsou tři poloviny pi, no hele, dobře, tak jsou to tři poloviny pi plus tadyhle těch pi šestin, že jo, o který je to posunutý. Ale ono to asi není úplně vidět, že jo. Takže jak bych to mohl udělat jako líp? No, mohl bych říct, že tenhle ten bod se mi posunul o 7 šestin pi doleva, že jo, když jsem to takhle posunul. Takže to je pi půl minus 7 šestin pi. No ale potom jsem se dostal sem a to není on, že jo. A já potřebuji se odsaď dostat sem, ale to je o celou periodu, že jo? O 2 pi, takže plus 2 pi, jo? Tak tohle, co jsem teď udělal, to je za mě jako nejbezpečnější způsob, jak to udělat, jo? Že si uvědomím, že hele, tenhle ten bod se mi posunul o 7 šestin pi doleva a tím pádem se dostal do záporu, že jo? A pak ten sinus nabývá té hodnoty 1 až zase o 2 pi dál, jo? Tak takhle. Tak teď to jenom spočítám. Tak to je kolik? A jestli se nepletu, tak by to mělo být 3 poloviny pi plus pi šestin, tak schválně to bude taková jako kontrola, že jo? Tak a tohle je na mě už moc těžká matika tady teďko. Takže 3 šestiny pi minus 7 šestin pi plus 12 šestin pi, to je kolik? 3 minus 7 jsou minus 4. Plus 12 je 8 šestin pi, jo. Tak to je 8 šestin pi. 8 šestin pi. Tak. A kolik je 3 poloviny pi? 3 poloviny je kolik šestin? To je 9 šestin. Takže by to mělo být 10 šestin pi. Co mám blbě? Něco jsem špatně udělal. Něco jsem špatně udělal, anebo ne? A nebo jsem si to blbě nakreslil. Tady mám blbě obrázek. Tenhle ten obrázek. Tenhle obrázek je blbě. Tady je to minus pi šestinách, takže tady se mi to má vracet už před pi. Takhle. Aha.
ha, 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 ha. Takže takhle to má vypadat. A naopak to dosáhne té hodnoty o pí šestin dřív. Tak, dobře, 8 šestin pí je správná odpověď. Jste pro? Tak. No, trvá ti to dětství. No, a co jako? Že mi to trvá dětství. Nikam spěcháš? Mým cílem tady není udělat nejrychlejší řešení, jo? Mým cílem je tady udělat jako řešení, kterým si budu jistý, jo? A který třeba ještě, nedej bože, někoho něco naučí. Tak. Tak jo. Tak jdeme na úlohu číslo... Počkej, jsem něco přeskočil. Ne, tohle byla 9, 10. Takže jdeme na 11. Do třídy 6A chodí 25 žáků. Prádelníček, špatně, matematické vychování, neskrátil zlomek. 7 šestin? Jo, 8 šestin, děkuju. Ano, pravda. 4/3 pí to jsou. 8 šestin jsou 4/3. Správně, děkuju. Tak. Tak jo. Tak jdeme na úlohu číslo 11 až 12. Do 6A chodí 25 žáků. Tady je nějaký grafík. Každý z nich uvedl počet hudebních nástrojů, na které hraje. Na 4 hudební nástroje někdo hraje, jo? Tak to jsem teda fakt zvědavý. V grafu, to bych chtěl vidět. V grafu četnosti, a když se, jestli se počítají i nervy. V grafu četnosti hodnot tohoto znaku právě dvě četnosti chybí. Počet žáků, kteří nehrají na žádný hudební nástroj a počet žáků, kteří hrají pouze na jeden hudební nástroj. Chybějící četnosti se vzájemně liší o 10. Modus počtu hudebních nástrojů je 0. Modus je 0. Dobře, takže já se tady musím přepsat, jo, protože je z toho vyprat. Takže 0, 1, tady nevím, kolik mám. 2, tam mám 3 lidi, jo. Já se takhle na to napíšu. 3 lidi. 3, 5 lidí, že 5 lidí hraje na 3 hudební nástroje. A 4 na 4 hudební nástroje hrajou taky 3 lidi. Tady někdo flexí, tyjo. Tak. Měli se ptát, na kolik hudebních nástrojů umíte hrát. Tak, tadyhle jsou četnosti. Četnosti. A tady je počet hudebních nástrojů. Dobře, tak. Chybějící četnosti se vzájemně liší o 10. Jo, a 25 žáků, to je to klíčový. 25 žáků. Tak. A modus je 10, jo. Co to je modus? To je nejčastější nástroj. Teda nejčastější táž, jo. Takže modus je nejčastější, čili... Aha, to je zajímavý. Hele, to je hrozně zajímavý. To se mi strašně líbí. Oni nám řeknou... že se ty četnosti liší vzájemně o 10. Jo? A pak nám řeknou, že modus je 0. To znamená na 0 a tím mi říkají... A modus je co? Modus je nejčastější hodnota. Že jo? Tím mi říkají, že na těch 0 nástrojů hraje víc lidí než na jeden nástroj. Jo? Protože ono to klidně mohlo být tak, že jo, kolik tady mám? Tady mám 9. Je to tak? 9 lidí? Ne, kecám, 11. Že jo? Takže mi chybí ještě 14. Takže já se musím rozdělit 14 lidí, jo. Takže to by klidně mohlo být jako, že tady jsou 2 a tady jich je 12, že jo. To se liší o 10. Ale to by nesplňovalo to, že modus je 0. Tady by byl teďko modus jednička. Takže oni mi tím říkají, že ta 0 je těch 12 lidí. A na jeden nástroj hrajou 2 lidi. Jestli jsem to dobře spočítal. 25 žáků. Tady už jich mám 11, takže na tyhle dvě kategorie mi chybí 14, jo? A když se to má lišit o 10, tak je to 12 a 2, že jo? Tak. A na co se ptají? Určete medián, na které hraje žák třídy 6A. Tak, dobře. Určete aritmetický průměr počtu hudebních nástrojů, na které hraje žák třídy 6A. Výsledek nezaokrouhlujte. Takže chtějí medián a průměr, jo? Dobře, tak.
Tak kolik bude medián? Tak medián bude... Prostřední hodnota. Mám 25 žáků, čili by to měla být 13. hodnota, ne? Mám 12 lidí, pak mám medián a pak mám dalších 12 lidí. Takže by to měla být 13. hodnota. A protože mám 12 nul, jo, poté, co to seřadím podle velikosti samozřejmě, že jo, ty hodnoty, tak já mám 12 nul, pak mám dvě jedničky, tak ta jednička, první jednička je vlastně 13. prvek, 13. hodnota, když je seřadím podle velikosti, že jo. Takže medián bude 1. A aritmetický průměr, no tak spočítáme aritmetický průměr, ne? Tak jak se počítá aritmetický průměr, když mám zadaný četnosti? No tak je to 12 krát 0 plus... Dvakrát máme jedničku, plus třikrát máme dvojku, plus pětkrát máme trojku, plus třikrát máme čtyřku a celý se to musí vydělit 25, protože mám 25 žáků, že jo. Tak to je kolik? No to je nic. To je 2 a 6 je 8. 8 a 12 je 20 a 15 je 35/25. 35/25, takže to je 7/5, ne? Takže to je 7/5, což je 1,4, jestli se nepletu. 14 desetin, čili 1,4, jo? No super, takže průměr je 7/5 nebo 1,4, jo? Obojí, oba dva výsledky jsou v pořádku. Super, taky vyšel průměr 1,4, tak to mám radost, tak to máme oba správně. Tak jo. Tak, dobrá. Výchozí text, jdeme na úlohu číslo 13. Takže nejdřív si to tady smažu. A jo, tak tohle byla hezká úloha. Hlavně se mi tam líbila tam, ten moment s tím modusem. To byl pěkný. To bylo jako super. Tak. Čtyřúhelník ABCD se skládá ze dvou shodných trojúhelníků ABD a BCBD. Platí AD je CD. To znamená, tohle je stejný. Takhle je 40, A, B, D a C, B, D. Jasně. Takže tady máme jako vlastně, pracujeme s takzvaným deltoidem. Jo. Když jsou tyhle ty dva trojúhelníky shodný, já si je tam rovnou takhle nakreslím, tak tomuhle tomu útvaru se říká deltoid. Je to jako ten tvar toho draka. Takže tohle je 3. Tadyhle máme úhel 100 stupňů a tady je 40, jo. Bude nějaká, co máme určit? V centimetrech délku úhlu příčky AC a BD. Ježíš, tohle, tyjo, to je úloha, která má mnohem větší potenciál, jo. Ale už by byla se asi moc těžká. Kdyby se zeptali na obsah, jo, to by bylo mnohem hezčí. Kdyby se zeptali na obsah, protože ten obsah se dá spočítat jako součin úhlopříček děleno dvěma, že jo. A oni se zeptají jenom na ty úhlopříčky. Celý postup řešení. Dobře. No, tak když jsou ty trojúhelníky shodný, no tak tadyhle je 100 stupňů, takže půlka z toho je 50, že jo. A tady mám takhle půlku, takže to je 20, ne? A chceme co? No tak kolik je tohle? 50 a 20 je 70, to mi do 180 chybí 110. Tohle je 110, ne? A mám stranu a protilehlej úhel, jo, jenom tenhle ten kousek, jako... A proti úhel a chci tohle, že jo? Tak to je sínová věta, ne? Takže já tuhle tu úhlopříčku označím, jak oni ji značej? Nijak. AC a BD, jo? Tak já si, počkejte, tak já si to ABCD. ABCD. Hele, já si ji označím jako U1, jo? Nebo označím si ji jako U, tuhle úhlopříčku, ať tam furt nemusím psát BD, jo? Takže píšu sínovou větu, ne? Hele, vidíte? Ještě jsem na to natočil ty videa, že jo? Tak se to tady zúročilo. Takže protilehlá strana kusínus protilehlýho úhlu, ne? Takže U kusínus 110 je
3 kusínus 20, ne? 3 kusínus 20. To znamená, že U je 3x sinus 110, násobím to tím sinem 110, lomeno sinus 20. A co píšou, že to nemáme zaokrouhlovat? Ne, zaokrouhlujte na desetiny. To bylo v předchozím příkladu. Dobrý, tak jo, já jsem říkal, tohle nebude vycházet přesně, že jo. Takže tato úhlopříčka bude 3x sinus 110 děleno sinus 20. Tak, 8,2424. Takže když to zaokrouhlím, tak to bude 24 na setiny. Na desetiny. Je 8,2. Se rovná přibližně 8,2 cm. Jo? Tak, a teď po mně chtějí tuhle. Takže tohle, teď po mně chtějí tohle, že jo? Tuhle tu. Tak. Tak jaký budem počítat? A... Tak. Je to tak, chtěj tu AC, že jo, chtěj, jo, chtěj. Jo, aha, teď jsem úplně blbej, jasně. Tudle je 3 a tady je 50 stupňů, ne? Nebo 100 stupňů. Jasně, tadyhle je 100 stupňů, takže to je kosínová věta, ne? Dvě strany a úhel, který svírá, já z tohohle z toho spočítám tuhle tu. Takže moje úhlopříčka V třeba bude co? V na druhou je 3 na druhou plus 3 na druhou minus 2x 3 krát 3 krát kosínus těch 100 stupňů, že jo? Ještě, že jsem na to točil to video a pak nepoznám, že mám použít kosínovou větu. Tak. Tak, V na druhou se rovná. Co to je? 9 a 9 je 18, minus 2x 9 je 18, krát kosínus 100 stupňů. Tak, kolik je kosínus? Takže to je 18 krát 1 minus kosínus 100 stupňů, což je těžko říct, že jo, kolik, tak... 18 krát závorka 1 minus, ne děleno minus, kosínus stovky, konec závorky je 21 celých, jo, dobrý, 21,12 a to ještě musím odmocnit, takže shift, ne shift, prčic. Tak, to se rovná. Odmocnina z posledního výsledku je 4,59, tak to zaokrouhlíme na 4,6. Tak, jste pro 4,6. Nemáš rovnoramený trojúhelník. Odmocnina. A násobu na dvěma, tak, koukám, jste pro. Jo, dobře, super. Tak jo, co tady píšete, tyjo? Jde to počítat i sinovou, že? Díky rovnoramenému. No jo, vidíš, to je skvělý nápad. Díky tomu, že je rovnoramenej a tohle je 100, tak tohle je 40. A tohle je taky 40, že jo? Jo? A protože... Ano. A teďko vím, že 3 kusínus 3 kusínus 40 je tahleta kusínus 100 stupňů. Jo, taky ano. Ta úhlopříčka V kusínus 100 stupňů. Jo. Ano, správně, výborně. Tak, skvělý. Dobrá práce. Tak jo. Tak, dobře. Tak, děcka, prosím vás, dáme 3 minutky pauzičku, potřebuji si, jo, pět minut, jo, potřebuji se dojít vysmrkat, napít a tak, jo, tak kolik je? 19.00, tak pokračujeme v 19.05, jo, a pokračujeme v 19.05.
A potřebuji si tady jaký vyvětrat, protože jak na mě svítějí ty světla, jak už je mi horko. Tak v 19.05 pokračujeme, jo? Děkuju. Tak.
tak. Jdeme na to. Kde to vázne? Vázne to u toho, že je tu horko jako svině pod těma světlama. Tak jsem si potřeboval vyvětrat, napít se. A pokračujeme. Tak. Tak, zvuk jede, paráda. Tak, když mám správný výsledky, ale chybí, hele, Master Sire, jo, koleduješ si Boban, stačí se zeptat jednou, šéfe. Když mám správný výsledky, ale chybí mi kousek postupu, kolik bodů bych měl dostat. No, když ti chybí postup, tak pravděpodobně nula, pokud je určeno, že máš mít celý postup řešení. Jo, že tam, kde to řešení máš, tam ti za to body dají a tam, kde ho nemáš, tak ti je nedají. Jo, to je v metodice většinou popsaný, že když chybí postup, nebo je hodně blbě, ale máš správný výsledek, takže za to body nejsou. Tak, jdeme na úlohu číslo 14. A jo, a ještě jsem tam viděl dotaz, když to zaokrouhl na setin místo desetin, nevím, nedokážu říct. V nejhorším ti strhnou si, myslím, třeba jeden bod nebo něco takového. Tak, jdeme na úlohu číslo 14. Pro třídenní propagační akci byly vydány poukazy na jeden volný vstup do akvacentra. První den akce byly využity 2/5 všech vydaných poukazů. Další den akce bylo využito o 15 poukazů méně než v předchozím dní. Během celé třídenní akce nebyla využita pouze 1/20 všech vydaných poukazů. Užitím rovnice nebo soustavy rovnice vypočtěte, kolik vydaných poukazů bylo využito druhý den propagační akce. Popis, postup řešení, popis neznámých, sestavení rovnice, soustavy, řešení, odpověď. Dobře, takže... Takže, moje neznámá bude X a to je počet vystavených nebo vydaných poukazů, jo? Vydaných poukazů. Tak, tohle je důležitý já napsat, jo? To je ten popis těch řešení, popis těch neznámých, že jo? Tak, takže první den... byly využiteny 2/5, takže 2/5 x bylo využito, jo. A další den akce bylo využito o 15 poukazů méně než v předchozím dni, takže druhý den bylo 2/5 x minus 15, že jo, použito. Během celé třídenní akce nebyla využita pouze 1/20 všech vydaných poukazů. Dobře. Třetí den nevím, kolik bylo využito. A celkově tohle... Čiju to blbě? Každý den... Jo, každý další, jo, já čtu, ano, čtu to blbě, každý další den akce bylo využito o 15 poukazů méně než v předchozím dni, aha, takže tady bylo 2/5 x, minus 15 a ještě minus 15, schválně to takhle rozepíšu. Tohle to mi chybělo a celkově mi to dává, 1/20 nebyla vydaná, nebyla použitá, že jo, takže 19/20 x, jo, super, tak, takže to je celkem, že jo. No tak napíšem rovnici, ne? Tak tohle plus tohle plus tohle rovná se tohle, ne? Takže 2/5 a 2/5 a dvě... Možná to napíšem radši pořádně, jo? Takže 2/5 x plus 2/5 x minus 15 plus 2/5 x minus 30, jo? Minus 15, minus 15, jo? Je 19 valášků. 20 x, že jo. Jo, mám to ještě v záběru. Jak to tam vypadá? Jo, dobrý. Tak. Tak to je naše rovnice, ne? Tak to je kolik? To je 6/5, takže 6/5 x minus 45 se rovná 19/20 x. Tak. Takže...
6 pětin je kolik dvacetin? Krát 4, 24 dvacetin x minus 19 dvacetin x, že jo, odečtu a přičtu 45 se rovná 45, takže to je 5 dvacetin x se rovná 45, takže to je 1 čtvrtina, 5 dvacetin, to je x lomeno 4, že jo. 45, takže x bude 180 po té, co to vynásobíme 4, že jo. Takže x je 180, takže a na co se nás ptají? Kolik vydaných poukazů bylo využito druhý den propagační akce? Takže druhý den, takže to znamená, že první den bylo použito 2/5 z toho, jo? A to je kolik? Pětina ze 180. To je to. To je kolik? 16, 36. Oh, 36. Že první den bylo 36 použito, je to tak, ne? 36 krát 5, 150 a 30, 180. Dobrý. Tak. Takže 36 a tady bylo... To mám něco blbě, ne? To mám něco blbě. Tady mám něco blbě, děcka. Něco mám blbě. What? Tyjo, teď jsem úplně to, jo, proč? Jo, protože jsem blbej, no jasně, já jsem spočítal 1/5 a tohle jsou 2/5, mají být, aha, už vím, jasně. Dobrý, 72. 72, teď mi to dává, 72 minus 15 je 62... 57. A ten poslední den bylo vyžuto o 15 míň, 47, 42. Což nám dohromady dává kolik? 2, 11, 1, jedničku si držím, 9, 10, 171. Desetina je 18, takže dvacetina je 9. A bylo využito 171, takže 9 nebylo využito. Jo. Dobrý. Takže druhý den bylo využito 57 poukazů. Takže napíšeme odpověď. Druhý den bylo využito 57 poukazů. Tak. Jo. Super. 2/5, ne jedna. Došlo mi to. Já jsem říkal, 36 pak bude míň a to mi nedá v životě dohromady skoro 180, že jo? Jasně. Tak jo. Dobrý, tak takhle nějak bych se to dalo vyřešit. Jo? Třeba. Tak jo. Tak jdeme na úlohu číslo 15. Takže v kartéské soustavě souřadnice dána přímka. Přímka P, která má je zadaná parametricky, x se rovná 2 plus 2t a y se rovná 1 minus 4t. Dobře. Rozhodněte o každém z následujících tvrzení, zda je pravdivé či nikoli. Přímka prochází bodem, směrový vektor a je to kolmý k tomuhle. Dobře. Tak, hele. Já si tady rovnou přečtu směrový vektor. Směrový vektor téhle přímky je 2 a minus 4, což je rovnoběžný s vektorem 1 a minus 2. Jo. Tak, že jo, můžu klidně vzít poloviční nebo desetinásobnej, jaký chci. Že jo.
Tak, takže přímka prochází bodem M rovná se M3 1. Ne, 3 minus 1. Takže bod M, který je 3 a minus 1, jo. No tak, tu tam dosadíme, ne? Za x a za y. A když mi vyjde stejný t, tak ano. Takže 3 se rovná 2 plus 2t a minus 1 se rovná 1 minus 4t. Z téhle rovnice mi vyjde co? Odečtu dvojku, dostanu jedničku, rovná se 2t, t se rovná 1 polovina. A z téhle rovnice mi vyjde co? Odečtu jedničku, minus 2 děleno minus 4, minus 2 děleno minus 4 je 1 polovina. T se rovná 1 polovina. Ano, bod M leží na té přímce. Jo? Takže 15, 1, ano. Kam to budu psát? Tadyhle to budu psát. 15, 1, ano. Vektor U, 2, 1 je směrovým vektorem přímky P. No, to není, že jo? 2, 1 by byl koumej na ní. Jo? Takže směrový vektor ne, ne, určitě ne. Takže to je 15, 2. 15.2 je ne. A přímka P je koumá k přímce 2x plus y. 2x plus y rovná se 0. Dobře, tato přímka má normálový vektor 2, 1, že jo? Tak, a to znamená, že její směrový vektor, a já ho nemůžu nazývat s, protože, no, tak já ho nazvu třeba U, je například, prohodím složky, změním znamínko, například 1 a minus 2. Jo. Takže tato přímka má stejný směrový vektor jako tato přímka. A když mají stejný směrový vektor, tak jsou rovnoběžní. A nás se ptají na co? Že je kolmá. Není kolmá, je s ní rovnoběžná. Jo. Takže 15, 3, ne. Tak. Takže ano, ne, ne. A vím, že... že se moji maturanti taky dohadovali. Říká, ano, ne, ne, ano, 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 ne, ano, nebo něco takového. Takže je to ano, ne, ne. A jestli se nepletu, tak... Tyjo, teď nevím. Teď nevím. Adéla, to myslím, že dělá dobře. Je to tak, Adéla, měla jsi to dobře? Jak je tohle bodovaný? 3 dobře, 0, 0 nebo 1 dobře, 0 bodů. Ano, ano. Jo, za jeden dobře už je 0 bodů, za 3 dobře jsou 3 body a za 2 dobře je 1 bod. Jo, jestli se nepletu. Ano, je to takhle bodovaný většinou. Tak. Dobře. Jdeme například číslo... Jdeme na úlohu číslo 16. Tak, rada sportovního klubu má 11 členů, z nichž právě 3 obsadí funkce předsedy, místopředsedy a hospodáře. Aha, rozdílné funkce, záleží na pořadí, variace. Kandidatury na funkci předsedy i na funkci místopředsedy přijalo všech 11 členů rady, ale pouze 6 z nich přijalo i kandidaturu na funkci hospodáře. To se nám začíná komplikovat. What? Kolika způsobil se všechny 3 funkce obsadit? Tak to si budu muset napsat. Takže máme 11 členů. Tak a máme tady funkci předseda, místopředseda a hospodář. Jo? Tak. A 6 z nich takže na funkci předsedy i místopředsedy pouze, teda všech 11, ale pouze 6 z nich přijalo kandidaturu i na funkce hospodáře. OK, takže to nebudou žádný variace, tohle budeme dělat celským rozumem. 6 z nich přijalo funkci na kandidaturu na funkci hospodáře. To znamená, že já funkci hospodáře můžu obsadit 6 způsoby a z těch 11 členů a už jsem jednoho použil, že jo? Takže tady už můžu použít jenom 10 lidí a tady už pak jenom 9 lidí. Předpokládám, že funkce se nemůžou kumulovat. Ano, funkce se nemůžou kumulovat. Plyne to z té první věty, kde říká, že právě 3 z nich obsadí funkci předsedy, místopředsedy a hospodáře. Kdyby to tam nebylo, tak bychom mohli předpokládat teoreticky, že někdo může vykonávat i více pozic. Jo. Takže výsledek je
6x9. To je 54x10 je 540. Bčko. 16ka Bčko. Dobře, tak jo. Tak. Když mám v úloze 6 napsány výsledky jako K rovná se 7 minus 1, 7, 9. Jo, to byly ty body nějaký. To si myslím, že ne, čověče. 6ka, co to bylo? Jo. No, to si myslím, že ne. Tyjo, to je zápis teda. Nebo a možná ti za to dají třeba nějaký bod, nebo jestli je to za dva body, tak by ti mohli dát bod. Tak, dobře. Jdeme na úlohu číslo 17. Jo a na konci streamu, prosím vás, budu odpovídat dotazy. Jo, takže potom už budu jenom čumět na chat a odpovídat dotazy. Takže pokud se na něco chcete zeptat, jo, a třeba teďko, v tenhle okamžik, já si toho zrovna nevšimnu v tom chatu, tak prosím, vydržte po streamu, můžete, až to dořeším, tak budu odpovídat dotazy. Tak, obrazec obsahuje 4 tmavé půlkruhy. Jo, a dopředu říkám, že... Pardon. Dopředu říkám, že na otázky typu já to napsal takhle, uznaj mi to, jo, vám sice můžu říct svůj názor, ale ještě to vůbec nic nemusí znamenat, jo. Tak, obrazec obsahuje 4 tmavé půlkruhy a bílý šestiúhelník, který se skládá ze dvou shodných čtverců a dvou shodných rovnoramenných trojúhelníků. Celkový obsah tmavých částí obrazce je 32 cm čtverečních. Jaký je obsah bílého šestiúhelníku? Dobře, tak jdeme na to. Takže, počkej, já si to nevím, jakhle se nakreslím. Tak. Takže takhle, tady jsou nějak ty čtverce. Tady jsou tyhle, že jo, a tady je to takhle. A tohle jsou všechno pravý úhla, jo, prosím vás. Přestože to není poznat z mého obrázku. Tak, dobře. A tohle to je tmavý. A má to celkový obsah tmavých částí je tohle. Jaký je obsah bílého šestiúhelníku? Dobře, tak. Obsah tmavého je 32 cm čtverečních. Dobře, takže jak to budu počítat? Tak se to skládá z nějakých dvou čtverců, ne? A nějakých dvou trojúhelníků. A ty trojúhelníky tadyhle mají vlastně strana krát výška. Ty strany toho čtverce jsou zároveň vlastně stranou toho trojúhelníku, že jo? Tadyhle je pravý úhel. A ještě navíc teda bych řekl, že když tenhle ten trojúhelník přesunu takhle semhle nahoru, ne, tak dostanu další čtverec, jo. Takže jsou to vlastně tři čtverce o téhle straně, ne. A kolik je tato strana? No to je ten průměr toho, že jo. Čili jsou to dva poloměry. A když nám obsah tohohle z toho černého, těch půlkruhů, ne, dohromady, oni jsou to dva kroužky, že jo, tak můžu z toho spočítat poloměr, ne? Takže jsou to 4 půlkruhy, což jsou dohromady dva kruhy, že jo? A to znamená, jeden ten kruh, jo, má obsah 16 pi cm čtvereční, že jo? A obsah je pi r na druhou, že jo? Takže r je 4. Takže tohle je 8. Je to tak? Takže mám obsah toho šestiúhelníka, budou tři čtverce a každý z nich je 8x8. Takže to je 3x64 a to je 180 a 12, 192 cm čtverečních. Jste pro? Mám tu tam výběr Ečko, 17E říkám. 17E. Pravda? Jo, no, to je blbý, no, když strana je poloměr a ne průměr, to je, hele, víš co,
A to je přesně ten moment, který si myslím, že... No, nechci radši nic říkat. Nebudu dávat plané naděje. Radši. Tak, dobře. Tak jo. Tak jdeme na úlohu číslo kolik? Už, jo, jsem chtěl říct 20, tyjo, teprve 18. Tak jdeme na 18. Tak, ještě se na to napiju. A... Tak. Máme nějaká diskuze v chatu, která nevím, kde začala a čeho se týká, tak si ji radši nebudu účastnit a budu počítat. Dobře. Výchozí text úleze 18. Vnitřní prostor konvičky na mléko má tvar rotačního válce s podstavou o průměru 6 cm. Hergo, to mi říkali maturanti, že tam bylo nějak hrozný geometrie. Tak. O průměru 6, takže poloměr je 3. Vnitřní prostor kalíšku. Takže tady tohle je konvice, jo. Konvice. Tak. Vnitřní prostor kalíšku, který je zcela zaplněn mlékem do kávy, má tvar rotačního válce s podstavou o průměru 2,4 a výškou 1,5. Aha, dobře, takže máme kalíšek menší. A co říkají? Průměr 2,4, čili poloměr 1,2. Já se radši nakreslím větší. Kalíšek. Poloměr 1,2 a výška 1,5. Všechno mléko z kalíšku jsme přelili do konvičky s mlékem. Konvička nebyla nakloněná, mléko nepřeteklo. O kolik stoupla hladina v konvičce po přelití mléka z kalíšku? Jo, takhle. Jasně. Takže my máme plný kalíšek, jo. Jo, zcela zaplněn. A my to nalejeme semhle a ptáme se, o kolik nám to stoupne. Rozumím. Tak. Jo. A poloměr je 1,2. A výška 1,5. Dobře. No tak jaký má tohle objem? Čili co se stane, že jo? Tadyhle je nějaké, jako nějaký množství toho kafe, že jo? A teď já tam něco přileju z toho kalíšku, že jo? Celý objem toho kalíšku tam přileju a ono mi stoupne ta hladina, že jo? A tadyhle ta delta, tadyhle to háčko, to je vlastně objem válce, to je válec, který má stejný objem jako tohle, že jo? Takže to vlastně, na co se my budeme ptát, je, jaká je výška válce s touhle podstavou, tak, aby to mělo tehle objem. Jo? Takhle na to půjdu. Takže objem tohodle je co? No, obsah podstavy, takže PR na druhou, a já se s tím nebudu crcat a napíšu tady krát 1,2 na druhou, krát výška, že jo. Tak, no, a jaký je objem tohodle z toho, co mi tady přibyde, že jo? Objem toho, co přibyde, jo, já to napíšu jako VP. No to je obsah podstavy, takže... Pi krát 3 na druhou, že jo, PR na druhou, krát ta výška, to háčko, který chci dopočítat, že jo. No a tyhle dvě věci se rovnají, ne? Takže můžu napsat, že co, sem to napíšu. Pi krát 1,2 na druhou krát 1,5 se rovná pi krát 3 na druhou krát ta výška, jo. To je ta výška je to, na co se mě ptali, že jo. O kolik stoupla hladina, přesně tak, jo. No, tak, píčka se zkrátějí, že jo? Tyjo, tak to je co? No tak nic, tak tohle je 9, tak to prostě sem... Tak to vydělíme. Vydělíme to třema, 1,2. Na druhou je 1,44, že jo? Tak to můžu rovnou napsat. Krát 1,5, lomeno 9 je h. Tak, a to narvu do kalkulačky, protože se mi to nechce počítat z hlavy. A vím, že jste kalkulačku měli, ne? Tak co... 1,44 krát 1,5 děleno 9 je 6,25, což je 0,24. Takže H mi vyšlo 0,24. Čeho? No všechno jsem to měl v centimetrech, ne?
tak v centimetrech, tak centimetrů, že jo. Takže 18B. 18Bčko, 24, 0,24 cm, jo? Tak. Tak. Dobře. No tak jo. Tak jdeme na, na co? Na devatenáctku. Ale další, tyjo. Letos to dělal nějaký další geometrie. To dělal nějaký, letos to dělal nějaký milovník geometrie, tyjo. Ty testy. Tak. Dřevěný rotační kužel s podstavou, děláme úhlou číslo 19. Dřevěný rotační kužel s podstavou o poloměru 12 a výškou 16 jsme osovým řezem rozdělili na dva shodné půlkužele. Jaký je povrch jednoho půlkožele? Aha, tak to je asi celkem, to asi celkem snad nějak zvládnem, ne? Takže mám takhle tohle a teď to takhle jako rozpůlím, jo. A co chtějí povrch a co chtějí, co dědí? Podstava o poloměru 12, takže poloměr je 12 a víme výšku a výška je 16, jo. Dobře. No tak jo. Takže co? Takže já když to rozpůlím, že jo, tak vlastně dostanu takový jako půlkužel. Ne? Jo. Takže jeho povrch je co? No, je to půlka té podstavy. Je to půlka té podstavy, respektive takhle. Tahle podstava, čili půlka toho kruhu, že jo. Pak to bude tady ten trojúhelník. A pak to bude půlka pláště toho původního kužele, jo. Tak si to tak napíšeme, ne? Tak si napíšeme, že celkový povrch bude polovina podstavy toho kužele plus polovina pláště toho kužele plus jeden ten trojúhelník, ne? S toho trojúhelníka. Jo? Tak. No, tak kolik je podstava? Poloměr je 12, ne? Říkali 12, že jo? Poloměr 12 a výška 16. Dobře. Takže poloměr podstavy, a teď to začnu psát pořádně, jo? Takže S podstavy, podstava je pi r na druhou, ne? Takže pi krát r na druhou, to je 12. Na druhou je 144. Jo? Pi r na druhou. Tak máme podstavu. Centimetrů čtverečních, jo? Jednotky zatím nepíšu. Tak, plášť. Jak se spočítá plášť? No, pi r s, ne? Kde s je tohle, že jo? Tahle cta. A z čeho ji počítám? Já ji spočítám tadyhle z toho trojúhelníka, že jo? Tadyhle mám trojúhelník, který, když se na něj podívám z boku, tak tohle je 12, tohle je 16 a tudíž tohle bude 20, ne? Protože tohle to je pythagorejská trojice 4x vynásobená. To je pythagorejská trojice 3, 4, 5. Když to vynásobím 4, 4x větší, tak mám 12, 16, 20. A nebo to spočítáte z pythagorovky, že jo? Jo? 16 na druhou 256, 12 na druhou 144, 250 a 144 je 400. Odmocněna z toho je 20, jo? Takže S je 20, jo? To je ta strana toho kužele, že jo? Takže to bude pi krát R je kolik? 12 krát S je 20. Takže to je S pláště je 240 pi, jo? Tak, a co mi chybí? Ještě ten trojúhelník. No tak ten trojúhelník je podstava krát výška děleno dvěma, ne? A nebo jenom půl podstavy krát výška, takže 12 krát 16. Takže S trojúhelníka je 12 krát, jo, já to nebo můžu to udělat takhle, že jo. Podstava krát výška, 24 krát 16 děleno dvěma, 24 krát 12 děleno dvěma, no což je, ne, sorry, kecám, 24 krát 16, že jo. 16, což je 12 krát 16, ne? Tak. No, a to je nějaké čísílko,
Tak, kolik je? Tak 10x16 je 160 a 2x16 je 32, takže 192. Takže to je 192. Jo, oni to chtějí takhle, jo. Dobře, no, tak dobře. Takže obsah je půlka podstavy, takže to je půlka ze 144 pí. Tak to je kolik? Tak to je 72. Je to tak, je půlka, takže to je 72 pí plus půlka pláště a pláště 240, takže 120 pí plus 192. No, a tohle narvu do kalkulajdy, ne? Tak, 72, tak jsem mohl sečít, že jo, 192 pí, ne? 192 krát pí plus 192. Tak, 795,18. Takže po zaokrouhlení 795, to se rovná přibližně 795 centimetrů čtverečních, čili je to 19C. By byla má odpověď. Souhlasíte se mnou? Tak. Tak super. Tak. Jo, bezva. Tak, jdeme na 20. Co ještě nás čeká? Tadyhle budeme mít nějaký nerovnice, výborně. A nerovnice, výborně. Tak, doufám, že maturantíci moji, že to zvládli. Jsme trénovali. Tak, takže jdeme na 20. Výchozí text a obrázek k úloze 20. Skrychle zhranou 4. Hranou délky 4 byla dvěma úhlopříčnými svislými řezy. Úhlopříčnými svislými řezy oddělen trojboký hranol, který tvoří čtvrtinu krychle. Okay. Oddělený hranol se přemístil tak, aby jeho čtvercová stěna splynula s protější čtvercovou stěnou. Vzniklo tak nové těleso. Jaký je povrch nového tělesa? OK. Tak to není nějak hrozný. To je. Tam stačí si uvědomit, že vlastně o co se ty povrchy dva lišej, ne? Já to tady hnedka nakreslím. Takže já jsem měl krychly. Jo. Jsem úplný malíř. Jsem minul povoláním. Tak. A teď z toho takhle jako vyřízneme. Aha, jo, úhlopříční řezy, to znamená úhlopříčka. Úhlopříčka, takhle. Z toho vyřízneme. Takhle, tohle. Úhlopříčka. Úhlopříčka, takže z toho takhle vyřízneme tenhle ten hranol, jo. A ten dáme pak semhle sem dopředu, jo. Tak, takže pak se to, pak ho jako dáme takhle semhle a vznikne nějaký takový těleso, jo. Tenhle ten hranol se takhle jako přesune semhle. Takže co mi vlastně, co se stane s tím povrchem, že jo. Takže, předtím ten povrch byl vršek a spodek, teda takhle, předek, zadek se nezmění, že jo? Vršek, spodek se nezmění. Změní se ta pravá a levá stěna. Předtím jsem měl dvě tyhle ty čtvercové stěny a teď místo toho mám jednu takovouhle vykouslou stěnu tady, jako vlastně toto vykousnutí a tady mám vykousnutí, jo? Takže já jsem vlastně z toho povrchu ztratil dvě původní stěny, mělo to čtyři, že jo? Takže já jsem ztratil dvě stěny a získal jsem místo toho dvě tyhle ty vykousnutý stěny. Takže moje bilance je, původní stěna, obsah původní stěny byl 16, že jo?
ale krát dva, protože jsem ztratil dvě stěny a je to s mínusem, že jo. A přidám k tomu vlastně čtyři tyhle ty povrchy nebo obsahy toho obdélníku, že jo. Vysoký je to 4 a když se na to podívám ze zhora, tak to byl takovýhle řez, že jo. Takže jestli tohle je 4 a tohle je 4, tak kolik je tohle? No to je Pythagorovka, ne? Tak kdyby to bylo 1 a 1, tak je to odmocněna ze 2. Takže to je 4x odmocněna ze 2 by to mělo být, ne? Akorát, že půlka. No, kdybych měl trouhel, kdybych měl tohle 1, 1, tak tohle je odmocněna ze 2, že jo? Takže když to 4x větším, tak to budou 4 odmocniny ze 2, ale beru z toho jenom půlku, takže tohle to jsou teď 2 odmocniny ze 2. Tahle ten kousek. A to je vlastně tohle, jo? A vysoký je to 4, že jo? A je to obdélník. Prosím vás, omlouvám se, že mluvím jak dement, jo? Ale já u toho jako, tady musím trošku přemýšlet a blbě se mi mluví. Takže já mám, já jsem získal 4, 1, 2 a pak tadyhle 3. a 4. Že jo? Takže jsem získal 4 tyhle ty obdélníky a jejich obsah je 2 odmocniny ze 2 krát výška 4. Tak a teď poslední, co udělám, že si pověřím, že ty 2 odmocniny ze 2 jsou dobře. Jo? Tak 32 je tohle na druhou, takže tohle je odmocněna ze 32. A odmocněna ze 32 jsou 4 odmocněny ze 2 a půlka z toho jsou 2 odmocněny ze 2. Jo, dobře, tak mám to dobře. Takže toto je rozdíl. O tolik se mi změnil povrch toho mýho útvaru. A kolik byl původní povrch? No původní povrch byl 6x4x4, ne? 6 stěn, tý krychle, obsah byl 4x4. Tak, to je kolik. Takže, a nic, já bych to určitě podělal, tak 6x16 minus 32 plus 4x4 je 16, krát 2 je 32, krát odmocnina ze 2 rovná se, dej mi to nějakým, 109,25. Zaokrouhlet na celé centimetry, 109. Tak, to je ten povrch celý té věci, je přibližně 109 cm čtverečních. Tak, jste pro? První úloha špatně? Jsem si jistý, že první úlohu mám správně, ale možná, že se bavíš. Jojo, 109. U té 20 se lil pot. Jo, ta je... Hele, tyjo, ta 20 je taková, že... já ani si nejsem jistý, jestli ten můj postup, že jsem se díval jenom jako na změnu, jestli jako je... Jako, asi jo. Hele, víte co? Podle mě to udělat pomocí toho, že se kouknu jenom, jak se mi změnil ten obsah. Že jsem vlastně... Že se nic nezměnilo, kromě toho, že jsem ztratil ty dvě rovné stěny původní a přidalo mi to dvě, vlastně čtyři nový ty obdélníčky. Takže to je vlastně jako dobrý postup, protože počítat tady ty obsahy jako všechno zvlášť a to... A wow. Tak. Jsem jedinej, komu 20 přišla easy. Hele. A mi jaký nepřijde nějaká strašná. Ale na druhou stranu, já tam nesedím a nepotím se a nevisí mi ta, že jo, maturita na tom, jestli to spočítám nebo ne, no. Tak, jdeme na úlohu číslo 21. Pro kterou z následujících nerovnic je množinou všech řešení v oboru R interval 7 až nekonečno. Takže hledáme nerovnici tak, aby řešením bylo 7 až nekonečno, jo. Tak a máme tam Ačko je 7 minus x je větší než 0, Bčko je x minus 7 to celé na druhou je větší než 0, Cčko x na druhou minus 49 je větší než 0,
Dčko. X minus 1 to celé na druhou lomeno. X minus 7 je větší než 0 a Ečko X minus 7 lomeno X minus 1 je větší než 0. Tak, která z nich má tohle řešení? Tak, tady mám, že tohle vychází, že X je menší než 7. Tak tadle ne. Tadle ne, tady je to všechno kromě sedmičky, takže tadle taky ne, že jo? Protože tohle je kvadratický, na druhou je to vždycky kladný, kromě v sedmičce je to rovný nule. Tak, tohle. Řešení tohodle je od minus nekonečná do minus 7 a od 7 do nekonečná, takže to taky ne. Proč? No, protože to je o 49 dolů posunutá parabola s kořenama minus 7, 7 a ptám se, kdy je to větší než 0, takže tadyhle pro tyhle xy a pro tyhle xy, že jo? Takže to taky ne. Tak. Tohle taky ne, protože tohle to jsou dvě lineární funkce a já chci, aby byly kladný. Jedna prochází jedničkou a druhá sedmičkou a já chci, aby jejich podíl byl kladný, takže obě dvě musí mít stejný znamínko, což mají na intervalu od sedmi do nekonečna a od minus nekonečna do jedný. Takže řešením tohohle by bylo taky minus nekonečno, by bylo minus nekonečno až jedna, sedm až nekonečno. Takže to musí být Dčko. Tak, a teď konc Dčko. Jasně, jasně, už to vidím. Takže, proč? Protože tenhle vršek bude vždycky kladnej, kromě jedničky. V jedničce to bude nula. To znamená, aby tenhle podíl byl větší než nula, tak tohle musí být kladný. Takže x minus 7 musí být větší než nula, a tudíž x je větší než 7. A x se nesmí rovnat jedný, ale když bude větší než 7, tak stejně není rovno jedný. Takže je to Dčko. Toto je správné řešení. Tak, jsou hezký příkládky. Ty mě bavějí. 21 body gratis. Souhlasím. A ne, tak úplně. Dokážu si představit, že by se... Tyjo, když tady, zrovna tady, jako si nejsem jistý, že by se dalo do něčeho zamotat. Ale tak, jako. Dobře, tak. Dobře. Úloha číslo 22. Jdeme na 22, přátelé moji. Už se nám to chýlí ke konci. Co budeme dělat? Škoda. Tak, jsou uvedeny úpravy tří výrazů. Jo, to je dobrý, to nás testuje, jestli umíme pracovat s mocninama. Takže A na 8n lomeno a na 2n nám tvrdí, že se rovná a na čtvrtou, jo? No tak to víme, že je blbost, že jo? Tak, potom, to je a na 6n, ne? Tak, a na n krát a lomeno a minus 2 tvrdí, že je a na n plus 3, což je pravda. A na 8n na druhou se rovná blablabla bla, bla, a na 60... 4n na druhou, jo. To je jaký blbost. Tak. Takže toto není pravda, toto je pravda a toto není pravda. Protože když umocňuji mocninu, jak se mi exponenty násobí, že jo. Takže toto je ve skutečnosti a na 16n, že jo. Tohle je a na n krát tohle, že jo. A lomeno a na minus druhou je a na třetí. Hodím to nahoru a změním znamínko, že jo. Takže to bude... jakoby krát a na druhou a tady to smažu, že jo? Takže je to a na třetí, tohleto a a na n tou krát a na třetí je a na n plus 3. A tohle je a na 8n minus 2n, čili tohleto je a na 6n. Tak. A na co se nás ptají? Který výraz byl upraven správně pro každé a od nuly do nekonečna a každé n elementem n? Správně byly upraveny alespoň dva ze tří výrazů. Tak, to není pravda. Pouze jeden, ne, pouze první. No to není pravda. Pouze druhý. To je pravda. Pouze třetí správně nebyl upraven žádný. Takže Cčko. 22C. No, tak. 22C je správná odpověď. Tak. Jste pro. 22 vyšlo C, že? Ano, souhlasím. Ale když to nestihneš a typneš, tak
To nejhorší, co se tím může stát, je, že nedostaneš žádný body. To nejlepší, co se tím může stát, že to typneš dobře, že jo. Tak. Tyjo, začíná mi nějak špinit ta guma. Takže to trošku přetáhneme toaleťákem. Nejlepší věc na mazání tabule, tyjo. Hajzl papír. Tak. Co nedělat? 23. V osudí je 6 míčků, 6 černých a 4 bílé. 6 černých a 4 bílé. Děláme úhlou číslo 23. Náhodně vytáhneme 2. Vytáhneme 2. Vyberu 2. Nebo 2. Jaká je pravděpodobnost, že oba dva vytažené míčky budou mít stejnou barvu? OK, to je hezká úloha. Takže, jaká je pravděpodobnost, že budou mít stejnou barvu? Dobře. Tak. No dobře, tak. Když si počítat pravděpodobnost toho, že nastane nějaký jev, ne, tak musím spočítat, nebo tak si nejdřív musím říct, jak se to stane, že ten jev nastane, že jo? Takže jak pak se může přihodit, že ty dva míčky budou ty dva vylosované míčky budou mít stejnou barvu? No, to se stane tak, že vylosuju dva černý, nebo vylosuju dva bílý, že jo? Tak. Takže jaká je... A když mám... Tohle jsou dva jevy, které jsou disjunktní, že jo? Nemůžou nastat současně. Takže když chci pravděpodobnost toho, že nastane jeden, nebo druhej, tak sčítám jejich pravděpodobnosti, že jo? Takže já vlastně potřebuju udělat pravděpodobnost toho, že vytáhnu dva černý, plus pravděpodobnost toho, že vytáhnu dva bílý, jo? Tak. No a tak se zeptám teď konce, jak se spočítá pravděpodobnost toho, že vytáhnu dva černý, ne? No tak to je počet způsobů, jak se stane to, že vytáhnu dva černý. Nebo kolika způsoby se může realizovat to, že vytáhnu dva černý. No tak to musím vybrat dva černý z šesti, ne? A protože nezáleží na pořadí, tak jsou to kombinace, nebo to můžu napsat kombinačním číslem. Takže 6 nad 2 lomeno, kolika způsoby ten náhodný pokus může dopadnout? No, může dopadnout, vybírám dva míčky z 10, takže 10 nad 2, že jo. No, plus, kolika způsoby můžu vybrat 2 ze 4 bílejch? No, 4 nad 2, lomeno zase 10 nad 2. To není lomítko, to je 10 nad 2, kombinační číslo, že jo. Nebo pokud jste to napsali, že to jsou kombinace druhé třídy ze 6, lomeno kombinace druhé třídy z 10, plus kombinace druhé třídy ze 4 plus kombinace, respektive oni to nejsou kombinace, jsou to počet kombinací, že jo, abych byl úplně přesnej. Jo? A pokud jste to napsali do jednoho zlomku, tak taky v pohodě. Jo? Tak. Tak kolik pak to je? Tak 6. Takže kolik je 6 na 2? No tak to je 6 faktoriál lomeno 4 faktoriál 2 faktoriál plus, já to hodím na jeden zlomek, jo? 4 nad 2 je 4 faktoriál lomeno 2 faktoriál 2 faktoriál lomeno a 10 nad 2 je 10 faktoriál lomeno 8 faktoriál 2 faktoriál. No, takže to je kolik? Takže to je 6 faktoriál je 6 krát 5 krát 4 faktoriál, ty 4 faktoriály zkrátím, takže je to 6 krát 5, neboli 30, děleno 2, 2 faktoriál je 2. Takže to je 15 plus 4 krát 3 krát 2 faktoriál, který zkrátím s jedním, takže to je 12, děleno 2 je 6, lomeno. A 10 faktoriál je 10 krát 9 krát 8 faktoriál, že jo, který zkrátím tady s tím, takže to bude 10 krát 9 a děleno 2, 90 děleno 2 je 45. Takže to je 21 lomeno 45. Takže to se rovná... Jsem ještě v záběru? Já nevím přesně, kde mi končí kamerka, tyjo. No, tak. Takže to je 21 45, což můžeme zkrátit třema na 7 15. Máme tam něco takového na výběr?
Máme Ačko, 23 Ačko. Dobře, 23 Ačko. 7 patnáctin. Tak. Jste pro? Nemám zlomek v kombinaci, nemám. To byl... Tak. Dobře. Tak jdeme na úlohu číslo 24. Předposlední úloha. Už se nám to blíží. Tak, počkat, smáznu to. Tak, co tady píšou? Asi to nejdřív smáznu a teprve pak to budu číst. Tak. 6-2. A co jsem napsal? Mám tam nějakou chybu? Něco jsem udělal blbě? Měl jsem to dobře, ne? Smazal důkaz. 6/2 jsem tam někde měl? Ne, měl jsem tam 6/2, ne. Měl jsem tam 6/2. Mám to dobře, jo? Dobrý, tak jo. Protože asi si tam někde bylo v kombinačním čísle lomítko, tak tam nemělo co dělat, jo? Tak. Dobře. 24. Firma svým britským pracovníkům poskytla příplatek na bydlení 1,2 libry na čtvereční jard. Českým pracovníkům firma poskytla odpovídající příplatek v korunách na čtvereční metr. A to s využitím následujících převodů. 1 libra je 29,60, jo, bejvávalo děti. A 1 jard je 91,44 cm. V jaké výši poskytla firma příplatek za bydlení českým pracovníkům? Přesně vypočtená hodnota je zaokrouhlená na desetiny. Dobře. Takže. Tak. 1,2 libry. Jak se dělá libra? Takhle nějak. Na 1 jard. Jak se to dělá? Jd. Čtvereční. Tak. Tak 1,2 libry je 29,60. Ne, takže to je 1,2 krát 29,60. A teď už to máme v korunách. Lumenu. A jeden yard je, jeden čtvereční yard je, jeden yard krát jeden yard, ne? A jeden yard je 91,44 cm. Což je, když to máme udělat na metry čtvereční, což je 0,9144 metrů. To znamená, že jeden yard je 91,44 metrů krát 0,9144 metrů. Takže to je 0,9144 na druhou metrů čtverečník, že jo? Tak, a tohle narvu do kalkulačky. Takže 1,2 krát 29,60 děleno 0,9144 na druhou. Bacha tady, kdybyste to zadávali jako 0,9144 krát 9144, jak je to potřeba na druhou, jo? Aby si tato kalkulačka správně přežvejkala. 42,481. A je to zaokrouhleno na co? Na desetiny. Tak to je na desetiny 40, to se rovná přibližně 42,5 kč na metr čtvereční, ne? Je to tak, 42,5. Takže 24e. Tak. Hele, tyjo. Si dělaj. Bylo to těžký tohle? Nebo to bylo jednoduchý? Já jsem teďkonc jako úplně jako
překvapený, protože tohle mi přijde jako spíš na úrovni trošku těžších přijímaček, tyjo, než maturity. Je to těžký, nebo to není těžký? Já vůbec nedokážu posoudit, jestli je to těžký. Easy. Jo. Jsi nikdy neslyšel o jardech, tyjo? Jarda, to je kolík. Tak. Dobře. Tak jo. Jdeme na poslední. Jdeme na úlohu číslo 25. Dvě různé mozaiky jsou sestaveny z několika řad shodných šestiúhelníků. Tady vidíme jenom jednu mozaiku. První mozaika obsahuje 10 řad. Nejvíce šestiúhelníků je v horní řadě a v každé další je o polovinu méně než v té nad ní. Ve třetí řadě z dola je 36. Dobře, takže to je geometrická posloupnost, že jo? Protože je to polovina, takže počkat. Takže nejvíce... Tak já nebudu kreslit šestiúhelníka, ale budu kreslit kolečka, protože to bych tady byl týden. Takže já mám tadyhle nějaký počet koleček v první řadě. A to je první mozaika, jo? A ve třetí řadě, ve druhé řadě je polovina, a ve třetí řadě je 36, jo? Ale ve třetí řadě z dola. Čili to je sedmá, ne? Čili v sedmé řadě, sedmá řada má 36 kuleček. Tak. A co se nás vůbec ptají? Ke každé otázce přiřaďte správnou odpověď. Kolik šestiúhelníků je v horní řadě první mozaiky? Kolik šestiúhelníků dohromady obsahuje druhá mozaika? Dobře. Tak. Dobře, takže oni nám říkají, že ve třetí zdole řadě z dola a 10, 9, 8 je bočka, tak to je osmá řada. Ne, sedmá. 10, 9, 8. Z třetí řada z dola je 8, je 36, takže A8 je 36, jo, prosím vás, dělám to geometrická posloupnost, jo, kde kvocient je jedna polovina, protože mi říkají, že v každý další řadě je polovina, ne, je o polovinu méně, čili polovina, jo, v každé další řadě než té řadě nad ní. Takže, když ve třetí řadě z dola, tady mám takhle ty řady. Tohle je desátá. Tak tohle nad ní je devátá a nad ní je osmá. Třetí řada z dola je osmá řada, čili osmý člen té posloupnosti. A8 je 36 a já chci A1, že jo? Je to tak v nejvyšší řadě? Kolik šestiúhelníků v horní řadě první mozaiky? Jasně. Takže v horní řadě první mozaiky, to je vlastně první člen té posloupnosti, bude... Co? A1 je A8 krát Q na 1 minus 8, že jo? Jo? Čili na minus 7. Takže A1 je A8 36 krát 1 polovina na minus 7, jo? Čili je to 36 krát 2 na 7, což je 36 krát 2 na 7, 2 na 5 je 32, takže to je 64, 128. 128, jasně, 2 na 8, 256, 9, 5, 12, 10, 1024, jo. Takže to je 36 krát 128, 128 krát 36, 6 krát 8, 48, a vidíte co? Ale nic, tak nebudu. 6 krát 8, 48, 4, 6 krát 12, a 4, 16, 1, 6, 7, 3 krát 8, 24, 2, 3 krát 6, 2, 8, 3, 8, 0, 1, 6, 3608. Tak. Já to mám napsat.
Nějaká blbost, ne? 4608. Přenášel jsem jedničku. Tak. No a se mě to do té kalkulačky naťukám, že jo? Tak. 128 krát 36. 4608. Teď to říkám. Tak. Takže v první tý je 4608 šestiúhelníčků, jo? Nebo čeho? Nebo co, na co se nás to ptají? Jo. Tak. Druhá mozaika obsahuje lichý počet řad. OK. Nejvíce šestiúhelníků je v horní řadě. V každé další je o 15 šestiúhelníků méně. Takže aritmetická posloupnost. Než v řadě nad ní. Takže jdeme na druhou mozaiku. Druhá mozaika, já už to budu popisovat čistě matematicky. Jo, protože tady je budu rozkreslovat. Tak. Takže první je nevíme kolik ještě, že jo? Ale diference bude to aritmetická posloupnost, diference je minus 15, protože se nám to o 15 snižuje. Nejméně šestiúhelníků je tedy ve spodní řadě. V prostřední řadě je 266 úhelníků v prostřední. A ve spodní řadě je 140. Dobře. Takže já tady mám nějaký jako... Tadyhle mám AN, který to poslední, a to má 140. A tadyhle A něco, nevím kolik, je 260. Jo. Teďko kolikáte je to člen tenhle ten? Jo. Kdybych měl A1 a tady bych měl A5, by byl ten poslední, tak ten prostřední je A3, že jo. Jak dostanu trojku z pětky a jedničky, že to sečtu n plus 1 děleno dvěma? A n plus 1 děleno dvěma, ne? Takhle. Jo. To bylo 1,7. Tak je to čtvrtý člen a 1 plus 1, no, tak to vypadá, že to sedí. Tak. Dobře. Tak, a já mám co za úkol zjistit, kolik šestiúhelníků dohromady obsahuje druhá mozaika. Dobře, tak já vím, že tady je 140. Tady uprostřed máme 260, tak já potřebuji A1, že jo? Abych mohl určit součet prvních N členů, tak potřebuji vědět za prvý. První člen, poslední člen a za další, kolik těch členů je. Takže kolik těch členů je... To bych mohl zjistit tady odsaď, ne? Nějak takhle. Takže AN je AN plus 1 lomeno 2. Tenhle ten člen plus pořadový číslo tohodle N minus pořadový číslo tohodle N plus 1 lomeno 2 krát diference. Pravda? Jo, třeba kdybych chtěl, já nevím, A7, tak to je A2 plus 7 minus 2 diference, že jo? 5 diferencí. No, takže AN je kolik? 140. A to je 260 plus, co to je tohleto? N minus, a co jako 2, N lomeno 2 má. 2n lomeno 2 minus, tak to je n půl minus 1. Tak to je n minus 1 lomeno 2 krát diference je minus 15. Tak, tyjo, teď doufám, že jsem to tady nepodělal, protože jsem to tady udělal hrozně jako narychlo. Tak, kolik je n minus n plus 1 lomeno 2? Jo? Tak to jsou 2n lomeno 2, takže to je společný jmenovatel. 2n minus n minus 1. N minus 1 lomeno 2. Jo, dobrý. Tak, mám to dobře. No. A teďko co, že jo? Teďko z tohohle vypočítám n-ko. Jo? A tudíž budu vědět, kolikáté je to člen a tudíž pak budu schopný dopočítat to, tu A1, že jo? Respektive já jsem tu A1 mohl klidně dopočítat i tadyhle z rozdílu těchto dvou, že jo. Protože rozdíl mezi tímhle a tímhle je stejný. Jo, čili tadyhle ten rozdíl kolik? 80,
Takže 260 a 80 je kolik? 340. Jo? A jednička by měla být 340. Svá je to pak jako ověříme. Jo? Ale stejně potřebuji počet těch členů. Že jo? Jo? Tak. Tak kolik jich bude? Tady jsem to mohl udělat úplně. Kolik je tenhle rozdíl? To není 80, ne? To je 60 a 60. To je rozdíl 120. Co tady blbneš, Valášku? Tenhle rozdíl je 120. Takže tenhle cena rozdíl jaký musí být 120. Takže to je 380. A když mi to klesá po 15, tak to je kolik? To je 8x. Tady je 8 skoků. 8x 15 je 120. Čili tady je 8 skoků. A tady je 8 skoků. Takže teoreticky 8 skoků a 8 skoků je 16 skoků. Takže tohle by měl být 17. člen. Jsem schválně zvědavý, jestli mi Enko vyjde 17. Tak. A dobře, vynásobím to dvěma. Takže budu mít 280 se rovná 520 plus n minus 1 krát 15, ale s mínusem minus 15. 280 minus 520, to je kolik? 220 to je 240. S mínusem. Děleno minus 15 bude n minus 1. 240 děleno 15 je... To je tak 16, ne? No to je přesně 16. Takže n je 17. Hele, dobrý, tyjo! Ha! Tak to mám radost, že mi to vyšlo. Takže, jo, to je... Je typická situace, že jo. Tak, nasadíte na to jako aparát a počítáte to, jo, že jo. A v půlce si uvědomíte, proč já to blbec dělám tak složitě, když se to dá udělat úplně selským rozumem, že jo. Ale radši to teda dopočítáme. A teď jako ultimátně, že jo, nám to jako vyšlo, tak máme radost. Tak to je dobrý. Tak. Dobře, takže N je 17. Takže N je 17. Takže už můžu spočítat těch součet těch 17 členů, ne? Tak to je 380, první člen plus poslední člen, krát počet členů lomeno dvěma, ne? Chtějí součet, že jo? Chtějí. Tak to je kolik? To je 400, 520. A víte co? Už je pozdě. 380 plus 140 děleno dvěma krát 17 je 4420. Takže součet těch 17 členů je 4420. Nabízej nám tam něco takovýho. Nabízej, Cčko. Dobrý. Cčko, takže to je 25 C. Takže 25 Cčko. No tak vydá, tyjo. Tak omlouvám se, že jsem tady teďkon dával jako takovej úplně jako nekvalitní komentář, jo. Tak já to zkusím ještě tuhle tu úlohu jak okomentovat, jak jsem o tom přemýšlel. Takže moje myšlenka byla taková, že nevím první člen, že jo, ale vím prostřední člen a vím poslední člen. To je entej, že jo. A teď jsem jako vymyslel, že tudíž pořadové číslo tohodle z toho je n plus 1 děleno dvěma. Jo? Jak jsem to vymyslel? Věděl jsem, že to musí nějak takhle být a vyzkoušel jsem si to na prvním a pátým. Jo? Tak vím, že když budu mít pět členů, tak prostřední je třetí, tak 1 plus 5 je 3. 1 plus 5 je 6, děleno dvěma je 3. Takhle. No. Takže mám pořadové číslo tohodle členu, vím diferenci, že jo? Klesá to o 15. A tudíž tento člen můžu získat jako tento člen plus tohle minus tohle krát počet diferencí. Že? No, tak jsem si to napsal a vyšlo mi enko, jo. A pak jsem si ještě mezičas jako vzpomněl,
Jo, a když vím to engo teda, že jo, tak můžu spočítat ten součet, jo. A v mezičase mi jako došlo, že vlastně když tenhle člen je uprostřed, že jo, tak to, okolik je vzdálený tenhle člen od tohohle, musí být stejný jako od tohohle, že jo. A teď, když vím, že to je že diference je minus 15, no tak kolik je tady těch minus 15 aplikovaných, aby mi to dalo 120 rozdíl, jo? On ten rozdíl je spíš jako minus 120, že jo? No 8, že jo? Takže tady mám 8 skoků a tady mám taky 8 skoků. Tudíž celkově je tam 16 skoků. A když z A1 uděláte o 16 skoků, o minus 15, jakoby, jo? No tak tohle bude 17. člen, že jo? Což tam jako vyšlo. Tak dobrý. Tak jo. Tak. Tak jo. Takže tak. Můžeš po... Takže přátelé, tímto ukončuji jako... Nebo neukončuji stream samozřejmě, že jo? Ale tímto jsme jako hotovi. Doufám, že se vám to podařilo. A pokud ne, tak si kupte moje kurzy, abyste to v září dali. A... Je v nich úplně všechno, co k té maturitě budete potřebovat. Jo? A to tak, že... Jo, prosím vás, jako jaký je rozdíl mezi tím, jako když se na tu maturitu připravujete jako opravdu pořádně. Když se připravujete opravdu pořádně, jak se učíte to podkladové učivo. Jo? Opravdu do hloubky rozumět těm věcem. A pak pro vás tyhle ty úlohy vlastně jsou jenom aplikací toho, co už znáte. Jo? Pokud se na to připravujete stylem, že jenom počítáte testy, tak je to málo prostě, protože vás tam vždycky něco překvapí, jo? Protože oni vždycky vymyslejí něco novýho. Ale když rozumíte tomu podkladovému učivu, tak jste v pohodě. Tak. Zjednodušeně řečeno. Je potřeba mít napočítáno i ty testy, to je samozřejmě jasný. Tak, dobře. Odevírám dotazy. Ptejte se, na co chcete. Tak, 16, jo? Nebo co? Tak. Takže, jak to, že je to 10x, 9x, 6? Jakože, jo, už jí 16. No, měli jsme 11 kandidátů. Takže vysvětluji znovu úlohu číslo, nevím kolik, 16, jo? Takže úloha číslo 16, to byly ty kandidáti. Mám tam 11 členů a chtějí kandidovat na předsedu, místopředsedu a nějakýho hospodáře, nebo co. A teďko, 6 jich přijalo funkci na hospodáře. Jo, pouze 6. To znamená, že já na tu pozici toho hospodáře vybírám jenom ze 6 lidí. To znamená, že mám 6 způsobů, jak obsadit tuhle pozici. A ke každému z těchto způsobů, to znamená princip kombinatorického součinu, že jo? Kolika způsoby můžu obsadit tuhle pozici nebo tuhle pozici? No, už jenom 10, že jo? Protože jeden člověk je obsazený tady. Tak už vybírám jenom z 10 lidí. Takže krát 10. A kolika způsoby k tomu můžu obsadit tuhle pozici? No už jenom 9 lidí, že jo? Protože 2 už jsou obsazený tady, jo? Nebo 2 už jsem vyčerpal na tyhle 2 pozice. A jestli napíšete 9x10 nebo 10x9, to je úplně jedno. Jo? Je to jasný? Je to srozumitelný takhle? Tak, přijde ti, že ta maturita je stále lehčí a lehčí, anebo je to jenom pocit, že stárneme? Ne. Maturita je stále těžší a těžší. Kdybyste se podívali na maturitu z roku 2015, jo, tak byste si říkali, tyjo, tenkrát to bylo primitivní jak svině. Tak, prádelníčku, hned se k tobě vrátím. Jo. Takže ta maturita se neustále stěžuje. Na druhou stranu, letos tam podle mě nebyl žádný velký zásek. Ty posloupnosti na konci byly hnusný. Ty byly takový, ale... Tak. Když tam napsal 240 stupňů, tak si myslím, že ti to uznají. Tak, prádelníčku, 6 lidí přijalo kandidaturu na tohodle z toho hospodáře. Jo? To znamená, ty jako první musíš obsazovat tuhle funkci, protože máš na výběr jako nějakou omezenou skupinu lidí, že jo? Jo? Takže ty tuhle tu pozici obsadíš jedním ze 6 způsobů.
Jo? Protože máš jenom 6 lidí, kteří jsou ochotní dělat hospodáře. Čiže máš 6 možností, 6 způsobů, jak obsadit tuto pozici. Jo? A v okamžiku, kdy ji obsadíš, tak už máš k dispozici na výběr jenom 10 lidí, že jo? Jo? Tak třeba tuhle pozici obsadíš jedním z 10 způsobů, že jo? Jedním z 10 lidí. To znamená 10 způsobů, jak obsadit tuhle pozici a pak už jenom 9 způsobů, jak tuhle pozici. Jo? Tak. Tak, stay informed, 7, 9, 7, 1, 7, 9 a 7, minus 1, jo? To bylo u toho, kde se měla určovat ta souřadnice toho bodu K. A nevím, měl si určit Káčko, jo? Děcka, jedna z, jako z důležitých věcí, kterou je potřeba, kterou, já nevím, jako, jste se měli jako asi naučit taky, jo? Je jako číst, co po vás chtějí. Jo? Myslím si, že to uznají. Ale pokud ne, tak se tomu nediv, protože děláš něco jiného, než co jako po tobě chtěli. Jo? A otázka je, jestli jako je to dobře nebo správně, blablabla, to já jako neřeším, jo? Ale tak. Tak. Tak, Michal Krotký, věcná otázka, ne, věčná otázka. Proč se někdo nehodlá rozdělit, proč se už někdo nehodlá rozdělit to na gimply a na školy střední a tak dále? Hele, protože ono to částečně takhle, by se směl zeptat ministra, jo. Ale já si taky myslím, že by to mělo být rozdělený. Jo. Jenomže by si myslím, že by to nemělo být, problém je tenhle, jo. Jakmile to začneš diferencovat na prostě gimply a já nevím, odborné školy a támhleto a obchodky a tohle, tak každý bude mít jako pocit, že zrovna ten jeho typ té školy je něčím speciálním, jo, a měl by mít nějakou jinou verzi, jo. Já ti třeba řeknu, já učím na gimplu, jo, a já učím na dvou gimplech, jo, a na tom jednom gimplu máme v prváku 3 hodiny matiky a ve druháku a ve třetíku 4 hodiny matiky a ve čtvrtíku matika není a mají jenom seminář. Jo, ty, co chtějí prostě maturovat z matiky. To znamená, dotace hodinová té matiky, kterou máme u nás na gimplu, protože jsme jazykový gimpl, tak je 4 a 4 a 3, 11 hodin. Jo? A jsou jiný gimply, kde třeba mají 6 hodin matiky týdně celý 4 roky. Jo? A mají 24 hodin dotace. No, tak toho zvládnou dvakrát tolik. Jo? A oba dva jsme gimply. Jo? A v ten okamžik, kdyby jako moje děcka, kdy máme 11 hodin plus řekněme 2 hodiny semináře, dobře, tak řekněme 13-hodinovou dotaci za celý 4 roky, měli dělat to, jako měli umět to samé, co třeba dělají děcka na matematických gimplech, kde mají třeba 30 hodin té matiky za jako dotaci hodinovou, jo, za ty 4 roky, tak si ani neškrtneme, jo, ani si neškrtneme, protože prostě nestihneme probrat vůbec to. Takže dělení na gimply a negimply a to je blbej, jo, jako způsob. No a najednou vlastně jako začne zjišťovat, že prostě by těch přijímaček mělo být, nebo to je, sorry, maturit by mělo být jako strašné množství, jo. No a v ten okamžik jako má smysl to zrušit, tu státní maturitu, jo. Ale já rozumím, proč stát nechce zrušit státní maturitu, jo. Protože platí školy a chce mít výstupní kontrolu, že tam ty děcka aspoň něco naučej, jo? Tak. Jo? Takže tak. A když na to podíváte, tak prostě ta úroveň té maturity se rok od roku lehounce zvyšuje, jo? Tak, jak se jako adaptuje ten systém a tak dál, jo? A navíc to není povinný, jo? A můžete si dát angličtinu, že jo? A jako pokud jste ty 4 roky na té střední škole nedělali úplný prd, tak jako failnout angličtinu je velký umění. Jo? To se můžete podívat i na
na to, že jo, na ty úspěšnosti, jo. Je pravda, že matika je mnohem samozřejmě, jako, je tam menší úspěšnost, no. Tak, dobře. Ještě se vracím k prádelníčkovi. No jasně, kdyby se hospodář volil první, tak v pohodě, ale tam není žádná podmínka, že se volí první. Tak, dobře. Tak, teďkonc, dobře, tak já ti to rozpracuju jinak, jo. Takže teďkonc prádelníček, jo, vracíme se k té kombinatorice. Prádelníček namítá, že jsem jako zvolil tohohle z toho jako prvního, jo. Dobře. Tak jo, tak to uděláme jinak. Tak budeme jako volit prvního tohodle, jo. Takže máme 10 způsobů, jak vybrat tohohle člověka, jo. A pak máme 9 způsobů, jak vybrat tohohle z toho člověka. A teďkon z kolika způsoby můžu vybrat tohohle člověka? Ne, kecám, že jo? Pardon, špatně. 11 způsobů na výběr tohohle člověka. 10 způsobů na výběr tohohle člověka. A teďko kolika způsoby můžu vybrat tohohle člověka? A jsem v průšvihu, protože... No to já nevím, z kolika lidí vybírám na tuhle pozici. Může to být ze 6, ale taky by to mohlo být z 5. Proč? No protože jestli jsem náhodou vybral jednoho z těch, nebo jednoho nebo dva z těch, co byli ochotní dělat tohle, jo, tak a dal jsem je na tyhle pozice, tak už tady teďko nevybírám ze 6 lidí, ale taky třeba jenom z 5 nebo jenom ze 4, jo. A v ten okamžik seš v pytli prostě, jo, a nespočítáš to. Takže to musíš rozdělit teďkonc. Teď nevím, kolik mám dát lidí sem, nejde to takhle spočítat, že jo. Takže bys to musel rozdělit na 3 případy, nebo 4 případy, nevím teďko, 3. Na 3 případy. Buď to si toho člověka, který byl tohle ochotný dělat, toho hospodáře, semhle nedal a nedal. A pak, ale tady nevybíráš z 11 a z 10, ale vybíráš tady jenom z... Kolika? Kolik lidí je to ochotný? Když 11 a 6, tak jenom z 5 a ze 4. A pak semhle sem máš na výběr 6 lidí, jo? Nebo si ho semhle dal toho člověka, který je ochotný dělat tohle, a semhle nedal, tak to je kolik způsobů. Když ho dáme sem, tak se můžu vybírat ze 6 lidí, když jsem sem dal člověka, který je ochotný dělat tohle, jo? A semhle sem vybírám z 5 lidí, protože sem vybírám z lidí, kteří tohle dělat nechtějí. A semhle už vybírám jenom z 5 lidí, protože z těch 6 jsem jednoho dal semhle, že jo. Nebo to můžeš udělat tak, že sem ho nedáš, sem ho dáš. Takže když ho sem nedám, tak to bude 5x. Sem ho dám, to znamená, to je 6. A pak tenhle ten poslední tady už vybírám jenom z 5 lidí na toho hospodáře. Nebo ještě poslední možnost, že jeho, toho člověka, který je ochotný dělat toho hospodáře, dám sem a pak i sem. Takže to je kolik možností? 6 možností sem, 5 možností sem a tudíž se mi už zbývá jenom 4 možnosti. A mezi tímhle tím vším je nebo, tak to musíš posčítat. Jo? Jo, tady jsem měl nedal, takže... Oh, shit. 5x4x6, jo. Takže tohle je kolik? Teď když to sečteš, tak by to mělo být tohleto číslo. Jo? No, ale jako vidíš, že to prostě evidentně není jako dobrý nápad to takhle dělat, ne? Tak 5x4x6 plus 6x5x5 plus 5x6x5 plus 6x5x4, tyjo, a teď se modlím, 500 mi to vychází, jo. Taká blbost, ne? Jsem tady někdo udělal nějakou chybu. Jo, anebo jsem ještě na něco zapomněl dokonce. Prostě je to složitý to takhle počítat. Vtip je v tom, že je úplně jedno, v jakém pořadí ty pozice obsazuješ. Jo? Hele, jen to takhle. Máš 2 pozice. Jo? A řekněme, že mezi jako nima je, jako je rozdíl a to. Ale tak jestli nejdřív obsadíš tuhle pozici a máš třeba na výběr 11 lidí a pak tuhle tu pozici obsadíš 10 lidma
A nebo jestli to uděláš tak, že nejdřív obsadíš tuhle tu pozici, máš na výběr 11 možností a pak tuhle, tak to je přeci jedno, ne? Jo, to je jedno. Je to dobře. Tak. Tak. Jak na 16 pomocí variací? Blbě. Protože to nejsou čistý variace. Jo? Je to spíš selský rozum, je to taková jako hybridní variace. Prostě tady máš nějaký omezení na té pozici toho hospodáře. Jo? A nebo si můžeš říct, že dobře, 6 způsobů, jak obsadit hospodáře, a potom je to krát variace druhé třídy z 10. Jo? Můžeš to takhle udělat. Jo? OK. Tak, kolik je původ 9? Jo, kex.cz, konkrétní dotaz. Takže když mám kosínovou větu, která má na konci x minus x krát ten kosínus, tak to x vytknu, aby to nebyla nula, vracím se k té úloze 13. Ne, vůbec. To je byl jenom můj takový jako frajeření, jo. Prosím tě, když máš kosínovou větu, která ti vyjde něco jako třeba, já nevím, x na druhou se rovná, a teď tam, mi tam vyšlo, myslím, 18, minus 18 krát kosínus toho úhlu nějakého alfa. To není 18 minus 18 je 0. Tahle ta 18 se násobí tím kosínem, jo? Takže tadyhle, kdyby tam bylo nějakých těch 100 stupňů nebo něco takového, že jo? 100 stupňů, jo? Tak nejdřív spočítáš tohle, jo? A pak to normálně úplně obyčejnsky odečteš od té 18, jo? Takže je to 18 minus nějaký číslo. A 100, kosínus 100 stupňů je méně než 1. Takže vlastně jako se to tady jako zmenší, tohle to čísílko bude, a ještě navíc je to záporný, že jo? Tak se to bude jako přičítat. Jo? Takže nejdřív to musí být násobením kosínem, ne? Násobení má přednost. Jo? A já jsem si to vytknul, prostě nevím, protože. Tak. Tak, hele, nevím, když zapomeneš to odmocnit, tak nevím, jak to má dopad, jak to bude. Tak, moment, pardon, snažím se si to tady nějak sesumírovat, jo. Tak. Takže budete 50 mi tady flašky od koli. Tak, budete stejným způsobem dělat i matiku plus. Je to možný, ale bude to hrozně záležet na tom, kolik budu mít času a jak to bude časově vycházet. Kdy se to píše? Kdy se píše matika plus? Nevím. Tak. Musím ptát otázky 13. Jsem zvolil i polovinu rovnoramenného trojúhelníka. Bla, bla, bla. Jo. Mají Klerečková, ano, můžeš to dělat, mohla to dělat i přes sínovou větu, přes trojúhelník, jo. Co bys řekl, že byla nejvíce triky úloha? Tak, ještě tady odpovím. Jakub Humpál. U 13. úlohy, když mám úhlopříčky, jsou na sebe vždycky kolmé, nebo ne? No záleží na tom, co máš za útvar. Když je to kosočtverec nebo ten deltoid, jak jsme měli teďko, tak ano. Ale pokud je to třeba, nevím, nějaký lichoběžník nebo kosodelník, tak tam určitě ty úhlopříčky být kolmý nemusí. Jo? Tak, co bylo nejvíc triky? Ve čtvrtek je matika plus, jo? Tak ve čtvrtek určitě matiku plus dělat nebudu, protože ve čtvrtek celý odpoledne učím. Tak, pravda, že bych to nějak přeházel. Spíš ne, spíš to nezvládnu. Co bylo triky? No hele, řeknu vám, co bylo triky pro mě, jo. Třeba 9, 10, ta s tím sínem byla taková trošičku. Já vím, že je to jednoduchý, ale jako... No. Prostě. Tak, co bylo dál, co mi přišlo? To bylo všechno v pohodě. Tyjo, přišlo mi to letos vlastně jako hrozně v pohodě. Žádná ta úloha, která tam byla, mi nepřišla, že by byla nějaká jako
fuck upová prostě. Ta poslední byla asi taková trošku hnusná, no, ale protože jsme jako nevěděli ten počet těch členů a museli jsme dopočítávat ten počet těch členů, že jo. Tyjo, jinak mi to přišlo jako fakt v pohodě letos. Nezvyklé tady, že jo, hyperbola, dobře, OK. No. Tohle byly všechny standardní věci. Jako sorry, ale ta jednička, nebo ten, ta 24, nebo co to bylo, tyjo, to byly, to mi přišlo fakt, no, jo, přišlo mi to letos jednoduchý. Přišlo mi to dobrý, jako. Že letos to bylo jednodušší než loni třeba. I když já už zase nepamatuju, jak to bylo loni. Takže, tak. Nepřišlo vám mi to spíš pro základku, tak zase pro základku mi to nepřišlo. Tak. Ale že je ta matematika krásná věda. Někdy mě mrzí, že tu maturitu už mám nějaký pátek za sebou. Tak to je dobrý. Jo, matika je nádherná, matika je boží, tyjo. Tak, Davide, mohli by uznat úlohy číslo 12 1,47, když to mělo být 1,4? To jsem si téměř jistý, že ne. 1,47 se od 1,4 liší jako hodně, jo. Tam si něco prostě spočítal blbě. Ne. Tak. Pokud mám jen jedno řešení ze dvou úrovnic, dostanu alespoň jeden bod? Asi jo. Asi pravděpodobně ano. Pokud máš dobře postup. Jo? Tak. Nemohla být 3, 1, 1/(-2, -x). A já jsem tam měl -1/(-x, -2). Mohlo, jo? Jestli se ptáš na to, že to vyšlo, mně to vyšlo -1/(-x, -2). A jestli jste to napsali jako 1/(-2, -x), to je to samý. Jo, to mínusko se hodí dolů absolutně v pořádku. Mhm. Tak. Celkově mi to přišlo lehký, ale bojím se matiky plus. Proč se jí bojíš, tyjo? Matika plus se ti ani nepíše na maturitní vysvědčení. Jediný, čemu je to dobrý, je, že ti za to vezmou třeba zadarmo, bez zkoušek na nějakou školu. Tak jako, hele, řeknu takhle, jo. Jestli jdeš na matiku plus, tak to znamená, že to máš, že to pravděpodobně umíš dobře a že si poradíš s jakýmakoliv přijímačkama, jo. Pokud z ní nebudeš mít nula, že jo. Tý matiky plus. Tak. Jaká byla maturita za mě, kdybych to měl srovnat se dneškem? Bylo to horší? Tak za prvý to bylo úplně jiný. Jo? My jsme tenkrát ještě státní maturity neměli. A bylo to horší. Bylo to jiný. Bylo to jako výrazně těžší. Jo? Bylo to jako, třeba moje školní maturita byla ještě jako, já bych řekl, ořád těžší než matika plus, ta rozšiřující, jo. Ale já jsem byl na nějakým přírodovědným gimplu, nebo něčem takovým, jo, nebo on se tvářil jako obecný, ale měli jsme spoustu matiky a semináře. Takže jako to, jo, já třeba do svých maturantů, který prostě maturujou z matiky u mě, jako tu profilovou, tak se je snažím učit, bohužel nemáme moc času, ale snažím se je jako učit jako opravdu nějaký jako věci, které jdou víc do hloubky. Jo? Tohle je takový, že to jde hrozně po povrchu, ta státní maturita. Jo? Že jsou to vlastně jako jednoduchoučký věci, jako základní, úplně jako basic. Jo? A to je to v pořádku. Jo? Ta státní maturita má otestovat, jestli máte nějaký jako základní znalosti, nějaký přehled, prostě, jestli nejste jako úplně mimo. Jo? A rovnou tady říkám, jo, pokud se chystáte na školu, kde budete mít matiku, jo, tak vám, pokud jste tohle dali tak, nebo řekněme třeba za půlku, tak vám tyhle znalosti nebudou stačit na výšce. Jo? Musíte toho umět víc. Jo? Když tak čekněte na matematikátoru, mám kurz, jmenuje se Jak nevyletět v prváku z matiky.
To je v prváku na vejšce. Jo? Je to rozdíl, v tom kurzu řeším rozdíl mezi tím, co máte umět k maturitě, týhletý státní, a tím, co budete potřebovat na vejšce. Jo? Je to vlastně je tam jako určitý gap, prostě, který musíte znát. Jinak ta vejška pro vás bude těžká. Jo? A budete potřebovat doučování, nebo budete s tím hrozně zápasit a tak. Matika na vejšce je jako o hodně dál, než je státní matika. Jo, státní maturita z matiky, musíte toho umět víc. No, jak budete bojovat hrozně. Jo. A jak jste říkal minulý rok, kdo jde na VŠ procvičit hlavně funkce na ten kalkulus, nebo co to je? A taky měl bych se ze střední učit komplexní čísla, neučili jsme se to. Jo, určitě. Takže, tohle je dobrá otázka. Takže ano, funkce na kalkulus, jo, nebo na matematickou analýzu, my tomu říkáme v Čechách, ale v angličtině je to kalkulus. Tohle, analytickou geometrii, abyste měli potom představu o algebře lineární a komplexní čísla určitě nebudou škodit. Jednak komplexní čísla vás budou čekat u spousty přijímaček, a jednak komplexní čísla jsou potřeba, pokud se dostanete v matematice, můžete se podívat na sylaby na vejškách. Pokud se dostanete k, řekněme, že jdete na školu, kde není matika pořádně, jo, že, kde je ta matika tak, jakože, aby se neřeklo, jo, takový ty různý ekonomky a tak. To znamená, řekněme, že máte dva semestry. Jo. Pokud máte víc než dva semestry matiky, tak určitě budete potřebovat komplexní čísla. Pokud máte dva semestry matiky, tak se podívejte, jestli se tam řeší diferenciální rovnice. A pokud se budou řešit diferenciální rovnice, tak budete potřebovat komplexní čísla. Pokud se tam diferenciální rovnice neřeší, tak komplexní čísla potřebovat pravděpodobně nebudete, protože komplexní čísla mají první aplikaci ve vysokoškolské matice, pokud se bavíte o nějakých praktických jako věcech, až u řešení diferenciálních rovnic. Tak, už začíná mi docházet hlas. Tak, Adame, když mám u čtyřky, co, jen výsledek správně, i postup mám napsaný a aspoň podmínky mám taky napsané. U čtyřky, jo. Jeden výsledek správně. Hele, děcka, když chcete vědět, jak vám to ohodnotí, odevřete si z minulých let výsledky normálně na Cermatu a máte tam metodiku hodnocení a přesně vám tam rozepisujou, když chybí jeden výsledek, když je dobře postup, ale blbě výsledek, když uděláš takovou chybu, když uděláš numerickou chybu, všechno to tam máte napsané, jo? Takže myslím si, že jako jo. Plánuju jít na TUL nebo ČVUTFS. Fakulta strojní, nebo na oboje mě vzali. Nevím, co je TUL. TUL je co? Technická univerzita Liberec, nebo něco takového. Tak super, gratuluju. Tak, nemachruj, Marku. Když u desítky mám 4/3 bez pí, bude alespoň bod, když je maximálně 2 body. 4/3 pí. Jo, ne, nebude. Jestli tam chybí pí a máš tam jenom 4/3, tak bod nebude. Bohužel. Seminář z matiky mi před lety pokryl z první celý semestr matiky na vysoký. Takže vysmá to. Jo, super. To je, na některých výškách to stačí, jo. Tak. Tak jo. Dobře, Technická univerzita Liberec, dobře. No tak. Znásilnil mě objem konvičky na mléko. Tak jo. Je, no tak. M14Z, tyjo, děkuju, to je krásný. Nemyslím si, že můžeš připisovat veškerý kredit mě, ale jsem rád samozřejmě, že jsem mohl s něčím pomoct, tak to je skvělý. Jste ženatej? Ano, jsem ženatej. A mám dvě děti. Tak, byla to 16 těžká nebo easy? 16? Co byla 16?
16 byla podle mě easy. 16 byla jako vlastně hrozně jednoduchá podle mě. Prostě má 6 způsobů, jak obsadit hospodáře a potom 10 a 9 způsobů, jak obsadit ty zbylý dva. Tak. Kde je donate button, tyjo? Hele, chtěl jsem dát donate button, ale nevím, jak se to dělá. Nevíte, jak, jak se dělá donate button? Někdo. Tak, streamuji už 5 let a nevím, jak se dělá donate button, tyjo. Ještě jsem to dneska googlil, jako... Ještě jsem to dneska googlil, protože mi moji maturanti mi říkali, musíte sem dát donate button, tyjo. A to, a já říkám, já nevím, jak se to dělá. Super chat, no, jasně, super chat. A jak ho zapnu, jako, nebo... Já jsem se to snažil jako hledat v nějakém nastavení a to, ale... No, v nastavení, no, ale... Tak, příště, já se, pro příště se to naučím. Tak jo. Tak, přátelé, moji milí, moc krát vám děkuju za to, že jste tu se mnou byli. Doufám, že se vám to na maturitu plus chceme donate button. Dobře, tak jo, Olivere, tak já... Tak snad to do té doby. Jo, ale já jsem říkal, že nevím, jestli budu dělat. Tak to je motivace. A moc vám děkuju, že jste tu se mnou byli. Díky. A věřím, nebo a doufám a držím palce, že aby se vám to povedlo, abyste to všichni dali. A uvidíme se v nějakých dalších videích nebo v nějakých dalšího streamu. Mějte se krásně. Čau.